Vážení a milí bombaři, jsme tady s další epizodou našeho podcastu a samozřejmě víme, že pro vás, pro všechny sportovní fandy je teď nejdůležitější to, co se děje v Číně, ale přeci jen dovolte nám, aby jsme si tady osvěžili pár slovíček z korejštiny. Jakube, poprosím tě. Vykejř jako kráva. Bomba ktyči. Vykejř, jak já se kašlu, ty je blbý, ty strašný. Já jsem nezakašlal normálně 5 dní, Richarde. Omlouvám se, že jsem tě naboral. A protože já jsem byl na trenku v Třemošně a jsem vždycky normálně, ta trubka mě pálí, tak počkej, tak znova ty slovíčka teda, takže jen znova, jo. Takže vykejř jako kráva. Bomba ktyči. Vykejř jako kráva. Bomba ktyči. A kurva. A sakra. Kurva. Sakra. Fiasko. Olympiáda v Pekingu. Fiasko. Olympiáda v Pekingu. Jakube, děkuju ti. Seš rád, že jsem tě konečně zapracoval do úvodu. Ty vole, Richard, jsem z toho lehce nesvůj. Proto si začal ale kašlat. Prostě, cože, no, začal jsem z toho kašlat normálně. Byl jsem z toho lehce nesvůj, musel jsem mi tady vysvětlit vlastně, jak to je myšlený. OK, jsem z toho nesvůj, Richarde, takhle. Přijde mi, že jsi lepší, když jsi v tom sám, ale dobrý. Já si myslím, že to bylo dobrý i tak, jenom to trošičku chtělo víc gradace, ale to nevadí. Hele, okay, asi to... doufám, že nemusíme našim posluchačům vysvětlovat, že tohle byla trošičku taková parafráze na českou sodu, takže nás tady rovnou můžete rozsoudit, jestli byste to v tom poznali bez vysvětlení nebo ne. Jakub si nebyl úplně jistý, jestli tenhle ten joke se správně vysvětlí sám. No a tím pádem navazujeme i na takovou jako další věc, protože všichni samozřejmě víme, jak dopad náš nároďák na olympiádě. Tady to rozebírat nebudem, od toho je náš kanál na Hero Hero, kde máte ty naše rozumy s Kubou po každém zápase a navíc i rozhovory s přátelema našeho programu Matějem Blimelem a Ronaldem Knotem přímo z místa dění. Naskákalo vás tam ohromné množství teď během té olympiády. Komentovali jste nám to, měli jsme od vás skvělou zpětnou vazbu, takže vám za tohle to moc děkujeme, strašně si toho vážíme. Přesně tak, jak říká Richard, už je vás tam na našem kanále na Hero Hero skoro 550. My vám samozřejmě za tu přízeň obrovsky děkujeme. Budeme vás tam zásobovat dalším obsahem. Já vím, je to samozřejmě kontinuální, teď toho bylo opravdu hodně během té olympiády, ale budeme se snažit nepolevit a vytvářet pro vás prémiový obsah. Jak říká Richard, pokud chcete si poslechnout náš náhled na olympiádu, tak právě na Hero Hero na našem kanále, tak máme jak hodnocení zápasu proti Dánsku, potom je tam hodnocení dvou zápasů proti Švýcarsku a proti Rusku a teďka nejnovějc je tam hodnocení osmi finále proti Švýcarsku. Takže pokud chcete, běžte tam herohero.co a tam zadáte do vyhledávání náš kanál Bomby ktyči. Partnerem téhle epizody je Tipsport, náš velký kamarád, který samozřejmě souzní a i třeba trošku nesouzní s tím, co tam dává zase Kuba za tipy. Pro vás je samozřejmě jasný, že na Tipsportu můžete sledovat všechny zápasy NHL, pokud si tam nahrajete 30 korun. Dáte to jako sázku, kterou v podstatě můžete vyhrát, jo? Ne, někdy se úplně vyplatí vsázet i na kurzy 1,01 na jasný favority, který taky můžou prohrát, ale o tom je sport a to nás samozřejmě baví, protože kdyby ty věci byly dopředu daný, tak nás to nezajímá, ale takhle je to zkrátka super a navíc sledovat takový borce, jako je Pasta, Hertlík, Neči, Voraz, Zacha, Zadina, Francík, Mrazík, tak to stojí prostě za to. NHL je skvělá a úžasná, nebo třeba i Extraligu tam můžete sledovat. No, ale hlavně musíme připomenout, že ještě do konce února, to znamená do 28.2., platí takovej dárek od nás pro vás, pro bombaře, pokud zadáte promokód BOMBY22 a s tímhle s tím se přihlásíte jako nový uživatelé na Tipsport, platí to i pro dočasný konta, tak získáte 100 netů, což je ekvivalent 100 korun. S netama můžete zacházet zrovna tak, pokud sadíte nety, vrátí se vám koruny, takže pak už to máte černý na bílým. Skvělá práce, Richarde. Myslím si, že Tipsport souzní moc dobře s tím, co sázím já, protože se mnou jasně vyhrává Tipsport. Jo, to je dobrý. Já mám vždycky záblesk a vždycky mi tam něco. Dneska musím teda říct, že jsem, Richarde, měl jsem sázeno, že naši neprohrajou po 60 minutách proti Švýcarům.
Byl jsem patriot. Když hráli proti Rusům, tak jsem dal na Rusy. Samozřejmě remíza naši vyhráli, takže já jak už... Občas to fakt je komedie, že to vypadá, že dávám jenom polibky smrti. A občas se i trefím. Ale tak jako, teď jsem tak půl na půl. Teď to tak jako mám nahoru dolů, ale... no, to je jedno. Dlouhodobě možná to někoho překvapí, jsem lehce v mínusu. Já jsem na nule, že jo, protože nesázím zatím. Ty měl bys, Richarde, ty krát 100 netů pro nový hráče, pojď. Určitě, půjdu do toho. Až teď budu mít chviličku čas, nadechnu se, jdu do toho. No a vážení přátelé, zatímco my díky vaší podpoře mládnem, tak náš podcast stárne, nebo respektive zraje jako víno. A dneska vlastně tady můžeme hovořit o tom, že máme druhý narozeniny. Což je samozřejmě skvělý, už 24 měsíců pro vás připravujeme. Já tady nemůžu hodnotit nás, že jo, ale snažíme se dělat co nejlepší podcast našim vědomým a svědomým. No a tak nějak jsme se zpátky vrátili k těm důležitým datumům, který nás provázejí, a v podstatě se na ně podívala i naše kamarádka Míša Tomajerová, která nás taky poslouchá, několikrát už jsme se potkali u Kuby v práci, tak ta vlastně rovnou napsala, že si pamatuje, že naše pilotní epizoda vycházela 16. února. Já si pamatuju, že jsme to natáčeli s Kubou proti sobě v Hradci Králové, myslím, že jsme to měli spojený ještě s nějakým jiným rozhovorem a v nějaký konferenční místnosti jsme si to tam zabukovali. Tam tenkrát si tě ta paní na recepci spletla a řekla Korejš, ne, myslím. Jo, tam to chvilku byl takový, vtip jsme jeli, Korejš. A bylo to teda kostrbatý a bylo to, jak říká i Andrej Šuster, těžký, že jsme to asi pětkrát jeli znova, něco se nám tam nepovedlo a nebyli jsme s tím pořád spokojení. No já si pamatuju, že jsme, já už si nepamatuju, co jsme dělali kde, Richarde. Já si pamatuju, tady to natáčení v tom Hradci si pamatuju, tam jsme dělali rozhovor se Smolim, to si pamatuju. A pamatuju si samozřejmě v té Ostravě, jak jsme byli na tom hotelu, tam máme ještě takovou tu fotku s tím mikrofonem, ale zapomněl jsem, že jsme v té Ostravě vydávali ten v noci první díl, to jsem si nepamatoval. Pamatoval jsem si, že v Brně jsme vydávali druhý díl, tam jsme byli podle mě týden potom, večer, tam bylo podle mě Outučko zápas a my tam jeli den předem, si myslím, nebo nějak tak to bylo. No určitě jsme tam. My tam jeli den předem, nahrávali jsme rozhovor s Tomášem Vincourem, s Michalem Gulašim a no. Ty jsi to večer postprodukoval, ty jsi celý všechno, že jo, a vydávali jsme díl s Mírou Formanem. Jo, přesně tak. Jsem tam tahal ty vlničky. No a ten první díl právě vycházel 20. února, což znamená, že de facto, tyhle ty dva termíny tady zmiňujeme proto, že vlastně my jsme de facto začali tím pilotem, ale jako reálnou první epizodou jsme vydávali, ono to bylo, myslím, že dokonce v noci z 19. na 20. února, to byl právě ten hotel, který ty jsi zmiňoval, kde ty jsi to vypálil trošku dřív, ty jsi tam začal totiž řešit, my jsme tam v Ostravě natáčeli s Dominikem Lakatošem a se Zbyňkem Irglem a pak jsme večer přejížděli právě do tohle z toho nějakého fajnovýho hotelu, který si tam zase vybral podle takového toho svého stylu. Ne asi. A pak jsi říkal večer, tak Richarde, tady to rozjedem, ale ono na ten Spotify to trvá, než se to tam načte, takže já už to tam dám a ono to tam třeba skočí ráno. A myslím, že to tam skočilo právě ještě toho 19. Takže je i teď těžký říct, kdy vlastně ta první epizoda vycházela. No a já si, a víš, proč si pamatuju, Richarde, to Brno? Protože jsem dával post na Twitter a měl jsem tam, a napsal jsem tam Richardovo a Kubovo přeřeky. A The Haki Ninja to přezdílel a udělal, a napadl tam ty naše, tu moji plzeňštinu, to ovo. A něco v tom smyslu, že já to jsem si myslel, že jim budu fondit a něco, že tohle to je strašný. A já jsem si říkal, to je voca, jste nemá co dělat, nemá co na práci, tyhle, jdeš mi tady korigovat češtinu normálně na Twitteru. Zase teďko no. Někdo s tím v práci přišel, že ta koncovka ovo je správná. Není správná, ale je to podle mě Plzeň a Jižní Čechy, tak nějak se to používá. No a pak ještě tady máme jedno výročí, my jsme tak jako šli po jednom roce, že 12.2.2021 jsme se poprvé objevili na Hero Hero na naší placené platformě a od té doby, jak říkal Jakub, už je tam skoro 550 lidí, takže Jakube, už vlastně rok od toho, co jsme na té placené platformě, to letí neuvěřitelně. Letí to neuvěřitelně, fakt. A to, no, letí to fakt, je to, ale jako, prosím, já myslím, že to možná poznáte z toho, jak tady se s Richardem prezentujeme, máme prostě obrovskou radost z toho, jak to všechno jde, samozřejmě těší nás vaše přízeň. Mám pocit, Richarde, že mám jako větší lehkost v tom nahrávání.
Já doufám. Dřív jsem se na to připravoval tak jako víc křečovitě. Jsem tak jako víc ve stresu a teď jsem takový víc v pohodě. Jako musím si udělat tu přípravu, aby jsme tady neměli kraviny, že jo? Ale už nejsem v takový křeči, ale musím si normálně ze strany pustit nějaký jako jeden z prvních dílů, protože chtěl bych to porovnat. Normálně dneska, zítra jedu vlastně, tady ten díl vychází buď ve čtvrtek nebo v pátek, to ještě uvidíme. Každopádně, vy už to samozřejmě teďka víte, a já ve středu jedu do Brna, tak samozřejmě si ve vlaku pustím nějaký starý podcast a uvidím, jaký jsme byli. A my tam musíme zpátky nějak dát i ten pilot a první díly, protože mám pocit, že od konce, respektive od začátku to tam takhle mizí. Já si myslím, že Spotify tam nechává jenom 100 epizod posledních. Protože zrovna teď si myslím, jako fakt by mě zajímalo si ten pilot ještě zpátky pustit, protože to bylo... Já tě ho pošlu. Bylo šílený. Ale no. Seš dobrý, ale hlavně to, co se teda změnilo od začátku do teď je, že místo toho, aby jsme si ze sebe dělali srandu, tak už si spíš skáčem šipky do zadku. Jo. Ne, děláme si, fakt, máš takový pocit, ne, děláme si za sebe prdel, podle mě furt. Asi jo, ale ne třeba tolik jako předtím. Fakt, to je blbý, ale to mě bohlo, jestli za sebe děláme srandu. Měli bychom zase si to, viď, nadávat nějak. No, řek si o to, Richarde. Přesně, musíme to zase to, rovnováha ta nějaká musí být. Přesně, no každopádně, ať se posuneme dál. Tady k tomu našemu dvouletému výročí podcastu, ročnímu výročí našeho kanálu na Hero Hero, tak chceme odměnit ty, kteří nás nejdýl podporou právě na Hero Hero. Našli jsme 10 nejstarších, ne nejstarší, jakože jsou nejstarší, ale 10 hrdinů, který nás podporují úplně nejdelší dobu. A chceme říct, že si to opravdu vážíme, že jste na ten vlak s náma naskočili hned na začátku a vydrželi jste do dneška. Zároveň, Richarde, my jsme to podle mě to spouštili někdy kolem toho 12. a oficiálně jako jsme o tom dali vědět kolem 18. nějak tak, že tam strašně lidí je tam přihlášených 18.2. Jo, takže bohužel jsme někde museli udělat čáru, takže opravdu je tam jenom část, jenom několik těch prvních mezi těma 10, kteří se přihlásili fakt toho 18.2. Každopádně chceme říct, že si vážíme tady ty vaší dlouhodobý přízně. A chceme se vám odděčit všem, no, vám 10 nejstarším hrdinům. Pošleme naší knížku Bomby k tyči. Napíšeme vám zprávu na Hero Hero, tam se také jde posílat zprávy. Tam se domluvíme na adrese, kam to máme poslat, abyste nám dali údaje potřebný. A zároveň pokud by třeba už knížku máte a chtěli byste něco jiného z našeho merče, tak se domluvíme právě tam. Možná se sluší, Richard, aby jsme tady zmínili těch 10 hrdinů. Určitě. Tak tady vysypu ty jména. Jsou to Richard Miller, Miroslav Netolický, Tomáš Chodonský, Honza Macku, Petr Pilař, Honza Fajt, Venca Pechlát, Lukáš Zelinka, Miroslav Stadler a Lukin Heinzel. Promiň, Lukáši. To jsi nemusel. Promiň, Lukáši, to se omlouvám. Uvyletělo mu to úplně samo, nemusel se k tomu vůbec vracet a stejně to řekl. Hele, Vašek Pechlát ten je všude. Jo, Vašek Pechlát je všude. Vám 10 napíšeme v nejbližších dnech na Hero Hero, tak na to koukněte a doladíme tam detaily. A pro vy ostatní, kteří třeba jste krátce pod čarou, nezoufejte, vymyslíme do budoucna i něco dalšího, jak se odděčit i vám. Chceme zrovna zmínit, jak moc si vážíme vaší podpory právě tady na tom kanále a budeme se snažit neustále pro vás vytvářet nějaké výhody a přinášet vám hlavně nějaký zajímavý hokejový obsah. Děkujeme. Určitě. Děkujeme moc. Richard Miller, to je ten zpěvák, ne? Jo, není to. Doufám, že to je Richard, to nepomotal. Jo, jo, já si myslím, že jo. Jsou nohy až na kožu. No, začalo to dobře, jak se začal číst Richard, tak si říkám, jo, něco jsem vyhrál, ale ne. Vážení přátelé, dneska je to vlastně celý takový pozitivní, no. Možná vás tyhle ty řeči úplně nezajímají až jako do té soutěže, protože si tady povídáme o našich věcech, o našich jubilejích. Ale máme pro vás další skvělou zprávu, protože znova chystáme a zase rozjíždíme naše živý vystoupení. Bude to vlastně první v roce 2022. Budeme navazovat na bomby živě v Plzni, v Českých Budějovicích a v Brně, který už máme za sebou. Navíc mám pocit, že každý další večer byl jako lepší a lepší, takže uvidíme, jaký to bude. Navíc
tentokrát v Pardubicích, to prostě musí být neskutečná pecka, protože samozřejmě víme, jaký úžasný fanoušky Dynamo má a že to je hokejový město a že na každý zápasy chodí neuvěřitelné množství lidí. Vypadá to teda na termín 2. března, takže je to vlastně nějaký necelý 2 týdny od vydání téhle epizody, což už je tak nějak pomalu čas začít kupovat lístky. No. Moc se těšíme. No a teď jsme o tom mluvili samozřejmě o tom našem kanále na Hero Hero a vy, který jste na Hero Hero, tak už to, tady tu informaci dávno víte, protože vy jste tu informaci dostali na našem, právě na našem kanále Hero Hero. Mohli jste si koupit přednostně vstupenky. Pro ty ostatní samozřejmě jsou lístky k dispozici v prodejní síti Go Out. Všechny potřebné informace budou na našich sociálních sítích, takže to v pohodě najdete. Jak říkal Richard, bude to 2.3. Je to středa v Pardubicích v Domu hudby. Ta akce bude začínat od 19 hodin. V první půlce budeme chytrolinovat my s Richardem a v druhé půlce si budeme povídat s Tomášem Divíškem, bývalým útočníkem Pardubic. Chce se mi říct pardubickým patriotem, on teda prošel potom ještě asi 3/4 extraligy, ale samozřejmě pardubickým rodákem, odchovancem. Já jsem se s ním potkal při angažmá v Brně, dobře se známe, je ukecaný a myslím si, že pro vás bude mít připraveno hodně zajímavých historek. Takže ještě jednou, 2.3. ve středu v Pardubicích v Domu hudby od 19 hodin Bomby ktyči živě s Richardem se mnou a s Tomášem Divíškem. Lístky jsou k dispozici teďka v síti Go Out. V tuhletu chvíli jde do prodeje 100 vstupenek. Malinko počítáme s tím, že se zruší omezení v návštěvnosti akcí uvnitř konaných, takže je možné, že přidáme ještě další vstupenky. Sál má kapacitu 150, v tuhletu chvíli dáváme do prodeje 100 lístků, je možné, že potom bude těch 50, ale nedokážeme vám to teďka garantovat, takže určitě neváhejte, věříme tomu, že ty lístky hodně brzo zmizí. A bude to tak úžasný, že my to tam překřtíme a potom večeru už to nebude Dům hudby, ale Dům bomby. No tak my jsme samozřejmě hokejový podcast, tak se pojďme bavit taky o tom hokeji a pochopitelně o extralize. Jakub si k tomu krásně odkašlal, protože extraliga samozřejmě finišuje, už jde do tujího, 8. března. Je tam podle mě kolo posledních zápasů základní části, takže nějaký 3 týdny zbývají do toho, jak to bude vypadat vlastně s týmama, který postoupí, nepostoupí do playoff. Když se budeme koukat na samotný vrchol, na samotnou špičku, tam je to vyrovnaný, protože Třinec vede před Hradcem o 2 body, tam to ještě může dopadnout jakkoliv. Pardubice jsou o dalších 10 bodů zpátky. Plzeň je 4. a je 3 body před Motorem, který klidně pořád ještě může jít přímo do čtvrtfinále, což by bylo teda jako obrovský překvapení, když si vzpomenete na ten můj tip, kdy jsem Pardubice odsoudil někam na 13. 14. místo, tak teda jako to je obrovský nepoměr, který jsem se opravdu jako netrefil. Nahoře jako je to zajímavý, ale jak už říkal Kuba v těch předchozích zápasech, v předchozích podcastech, tak teď nás samozřejmě zase spíš zajímá se koukat dolů, protože tam je to mnohem dramatičtější. Úplně to, jestli týmy skončí první, druhý, třetí. Dobrý, je to důležitý, ale možná důležitější je, který týmy budou hrát baráž, který se neudržej, který možná budou na tom posledním nesestupovém místě. A obrovský souboj, který sledujeme, je mezi Litvínovem a Kladnem. To je ta řežba o to poslední nesestupové místo. Zatím je 13. Litvínov. Nedaří se Vervě, prohrála posledních 8 z 9 zápasů, už je jenom 1 bod před kladenskýma rytířema, který naopak mohutně finišujou. A jestli se to dá takhle říct, tak ve hře, pokud zbývá ještě nějakých posledních 8 zápasů, by teda mělo být 24 bodů. Což znamená, že nereálný to není ani s Českýma Budějovicema, aby to dotáhli na 4. místo. Nereálný to není s tím Kladnem vůbec. Tam se může stát cokoliv v rámci jednoho zápasu. Jestli jsem to tady správně rozepsal, tak Litvínov by měl hrát ještě 9 zápasů do konce základní části. Kladno 8. A trápí se i Mladá Boleslav, která prohrála posledních 6 zápasů. A když jsme tady u toho bodového rozdílu, tak Bolka je zatím 9. se 65 bodama. A myslím, že je nějakých 10 bodů právě před Litvínovem. Nevím, jestli úplně je to mimo, že by třeba Boleslav skončila až na 13. místě. Matematicky asi jo, i když by ta forma teda musela být neuvěřitelná. Ale jako prostě všude je to otevřený, od zhora až dolů.
Richarde, krásně si to shrnul, je to pravda, je pravda, co říkáš, že i když samozřejmě nahoře taky zajímavá ta tabulka, že jo, že koukáš, jestli Třinec uhájí to první místo před Hradcem, Hradec teďka vyhrál v Třinci minulý týden, tak samozřejmě mnohem jako větší pozornost upínáš na ten spodek, že jo, ono tě ve výsledku jednou, kdo bude třetí, kdo bude čtvrtý, ale spíš koukáš, jak se to porovná tam dole. No, když začneme u té Boleslavy, Richarde, já jsem teda byl minulý pátek v Boleslavi na zápase Boleslav-Sparta a mě těch hráčů Boleslavy bylo upřímně líto. Protože ty jsou v takovej křeči, že jsem, takhle já jsem tady tu křeč zažil v Plzni, kdy tu můj poslední sezonu, na začátku sezony, kdyby jsme asi sprint 10 zápasů 9x prohráli. A pamatuju si, jak jsme šli do zápasu proti Spartě. A doma a takový to, jo, tak prostě hele, Sparta, tak na tu prostě šlápneme a porazíme a nastartujeme to. Prohráli jsme podle mě 0-5, odvolali trenéry, já jsem byl potom na dva zápasy mimo sestavu, už tenkrát vlastně hrozilo, že mě budou měnit, ale už jsem si myslel, že jdu do Hradce, už jako by se mluvil i vlastně s Václavem Sýkorou, s trenérem, nakonec toho z nějakého důvodu sešlo, nevím proč, ani do teďka nevím, proč toho sešlo vlastně, kdo z toho vycouval. No a to prostě, to si v takové situaci, v takové jako náladě, že ty prostě uděláš jakoby tři rychlé kroky a máš pocit, že získáváš nějaký náskok a v tu chvíli tě úplně ladně dobrusí ten soupeř. To už je taková křeč a já to prostě na těch hráčích viděl. A oni dali, Richarde, teďka teda, dej mi vteřinku, já si tady vyjedu tady jejich poslední zápasy, že jo. Oni proti té Spartě dali góla někdy v poslední minutě. A teďka zase dostali, teďka zase někde, předtím nedali podle mě dva zápasy gól a teď zase nedali gól. Oni fakt, ale oni neměli ani normálně vyloženou šanci, to je prostě nejhorší. Tam je strašná křeč a nejhorší je prostě, že tahle ta křeč tam přišla teďka v závěru té sezóny. Kdy už fakt jako je strašně málo prostoru na to s tím, co udělat. No, když to přijde v první půlce sezóny, tak pořád ten prostor na to tam je, jo. Ale jako teď už je to, jako nedokážu si představit, co by se muselo stát, aby to tam otočili. Tam já jsem se o tom bavil s jedním hráčem extraligovým a říkal, tam to otočíš jenom koncem sezóny. že to ukončíš a pojedeš na Hurgádu na 14 dní a vrátíš se a budeš mít trochu jiný myšlenky. Hele, s těma gólama si měl pravdu, no. Tam to... Oni teďka ve Vítkovicích nedali ani gól, doma proti Spartě jeden, předtím nedali Kladnu, nedali gól, pak teda dali tři v Liberci, předtím proti Plzni nedali gól, no v Brně dali jeden, je to fakt strašná trápená, až mi těch hráčů bylo líto, já vím, že jsme tady minule to rozebírali jenom pár dílů zpátky, že třeba v tom týmu není úplná kvalita, jako já si to pořád myslím, že tam ta kvalita není. Na druhou stranu, kdyby se jim podařilo získat do příští sezony prvního centra, to je podle mě, co oni potřebují. Oni potřebují prvního centra, aby se to tak trochu jako celý posunulo. Aby si prostě, aby najednou Tomáš Forst, který samozřejmě asi je svým způsobem zklamání v té Boleslavi, že není produktivní, ale co jsem o něm slyšel, tak on je strašně pracovitý, poctivý, nechá si říct prostě o trenéru, chce hrát podle systému, jo, že na něj nemůžou říct špatný slovo, že okay, ta produktivita není, ale ten přístup je prostě skvělej. Jo, ale v tu chvíli prostě to je hráč jako na třetí pětku. Jo, posunul bys prostě Ondru Najmana s Pavlem Kousalem prostě do druhé pětky, jo, třetí lineu by ti hráli, já nevím, Kotala, Forst, někoho k ním bys ještě dodal, jo, a v první lině prostě k Davidu Šťastnému potřebuješ prvního centra. A najednou by to z toho vypadalo úplně jinak. Jo, takže jako samozřejmě teď je tam ta křeč a bude to strašně těžký a teď hlavně si nemůžou vypomoct, už nikdo přijít nemůže. Otázka je, jestli Boleslav dokáže zaplatit toho prvního centra. Protože co jsem slyšel, tak dneska je to tržní prostředí v extralize strašně pokřivený, protože máš tam mužstva, jako jsou Sparta a Pardubice, který jakmile je na trhu prostě hráč, který je nějakým způsobem kvalitní, tak ho zahrnou neuvěřitelným množstvím peněz. A těm penězům dokážou konkurovat možná v Třinci, ale ty samozřejmě jsou v posledních letech trochu rozvážnější s tím, za koho utrácí. A možná Kometa tomu dokáže konkurovat. A vlastně co zbyde, co si nevezmou tady ty mužstva 3-4, tak to potom si rozebírá zbytek extraligy.
Takže pro tyhle mužstva je opravdu složitý, aby dostali nějakého top hráče. No, každopádně prostě je tabulka, já si myslím, že ta tabulka se z toho prostě nevyhrabe už, no. Ale to je fakt hodně. Ze své zkušenosti asi může říct, že v takovýchto situacích třeba se už i prostě jenom čeká na konec sezóny, ne? Aby to nějakým způsobem ukončil, restartoval to, ať už ti prostě přijdou nebo nepřijdou nějaký posily, něco nastartovat znovu, na chvilku si odpočinout a začít znova. Je to přesně tak. Jako to, tam už je, tam, aby to dohráli v klidu, oni budou hrát předkolo, snad třeba tam budou mít nějaký domácí zápasy, ještě, že udělají nějaký peníze na stupným a potom prostě pokusit se vyhodnotit, prostě, co nefunguje letos, ty hráče pustit, ponechat si to, co funguje, přivést pár hráčů prostě a jedeš dál. No. Ale myslím si, že Bolka bude mít hodně náročný, aby to letos s tím něco udělala. No. Co se týče Litvínova, no, Richard, já jsem samozřejmě vypál na Twitter jako rádoby vtipný tweet, že Láďa Ružička během jiný sezóny odpálí polovinu hokeje v severních Čechách. To, když jsem psal, tak jsem si ani neuvědomil, že on byl u toho, když spadnul Chomutov, což je taky docela jako zajímavý. Samozřejmě to slovo odpálí, bylo možná, já jsem to potom trochu litoval, myslím si, že někdo mi tam vypsal, že to úplně není košer. On tak samozřejmě je otázka, do jaký míry s tím jako Láďa Ružička může něco dělat. Jo, už v tom Chomutově měl mužstvo, který měl jako nízký rozpočet, už tam byly nějaký problémy, o Kadani vůbec ani nebudeme mluvit. V tom Litvínově je to samozřejmě trochu něco jiného. Litvínov je mužstvo, který je ambiciozní a v Litvínově jsou peníze, nemají problém s tím zaplatit hráče, samozřejmě není úplně jednoduchý do Litvínova ty hráče dostat. Asi samozřejmě si hráči líp dokážou představit život v Brně, nebo v Liberci, nebo v Praze, než v Litvínově. Věřím tomu, že i v Třinci, samozřejmě, že tam zase to zázemí pro hráče zase úplně na jiné úrovni. Takže v tomhle to má Litvínov malinko jako nevýhodu, ale jako to mužstvo na papíře jako zase nevypadá úplně špatně, no, jako znova, a Richard, když říkáme to samé, co jsme říkali loni prostě, no, jako ve chvíli, kdy ti prostě Viktor Hýbl, který mu je kolik, ono už má asi 43 nebo kolik, ne? Jo, no, je, no. Jako ve chvíli, kdy je prostě Viktor Hýbl, který mu je, ano, 43 let, masakr. Když jsem se dneska cítil v mých 37 na tréninku v Třemošné, jenom já, že nemůžu přejet ani půlku hřiště, tak nechápu, jak bych mohl hrát tady ještě za dalších 6 let. Ale ty bys to mohl tak jako nafingovat, že řekne, že Viktoru Hýblovi je 43 a tobě je 43. 34. Mně není až 34, Richarde. Skoro. Skoro, ty ve, skoro. No dík si hodně. Jsi na mě hodně. Já vím, že vypadám mladě, díky. No, já prostě ten Litvínov na mě působí podobně jako ta Boleslav, no, že tam je prostě ta obrovská křeč. No. Ale když a prostě mluvil, nic s tím... No, promiň. No, a to je prostě to nejhorší, co na tom mužstvu může dopadnout, na tom je ta kvalita může být, ale prostě podle mě to nejhorší, co se může stát, no. Jako, já si myslím, že ten Litvínov se z toho nevyhrabe a já ti říkám, že ho ještě to Kladno přeskočí. A znova, jo, já si jako myslím, že potom jako v té případné baráži, tak to extraligovému mužstvu, jsem to říkal, má obrovskou výhodu proti tomu prvoligovému. Jo, já vím, že ta baráž potom případná je strašná hra nervů a pokud by náhodou to prvoligový mužstvo vyhrálo první zápas, tak je to, samozřejmě to extraligový může strašně znervoznit, ale prostě, když máte v úvahu to, že to prvoligový mužstvo bude mít za sebou celý playoff, budou hráči zranění, hrát s nějakýma bolízkama, a budou unavený a teďka na ně bude čekat to extraligový mužstvo, který podle mě bude skoro měsíc stát, to extraligový mužstvo teda, na ně bude čekat, tak prostě a navíc to bude mužstvo, který mají kvalitu úplně někde jinde oproti tomu, na co bylo to mužstvo z první ligy zvyklý, tak v tu chvíli je to pro to prvoligový mužstvo strašně těžký to extraligový přehrát, ale stát se může cokoliv, tam samozřejmě může jeden, dva zápasy to prvoligový mužstvo vyhrát náhodou a ta série najednou bude úplně mít jiný rozměr, jinou dimenzi. Nevím, jako, znovu, jako prostě Litvínově na papíře to prostě zase nevypadá špatně, no, nějakým způsobem to nejde prostě dát dohromady, no. Konečně začal aspoň tady, povedce jim ten Estefan, ten Kanaďan, Patrik Zdráhal, začal konečně naplňovat to, co od něj očekávali prostě v Vítkovicích už 4 roky zpátky. No, ale prostě pak ti tady chybí Richard Jarůšek, no, na Richarda Jarůška prostě 20 bodů je málo. No, otázka je Petru Strakovi, třeba tam taky úplně to prostředí nesvědčí, myslím si, že jaký on sám od sebe očekával víc než 19 bodů. No, Andrej Kudra měl být posila, 18 bodů je prostě strašně málo. Na hráče s takovýma zkušenostmi, s takovou historií prostě,
je to málo, no. Je to málo. Jako je fakt, že z téhle perspektivy skoro možná ti to evokuje i to, že Litvínov třeba posiloval víc než Český Budějovice. Sadili na hráče, jako já, cože Petr, pro mě Petr Straka je nejlepší hráč v extralize do třetí liny. Hráč, který ti může zaskočit, prostě, který ti může zaskočit v první dvou pětkách, když je někdo zraněný, výborný na oslabení v Plzni, já jsem viděl v Plzni prostě nejlepší hráč na oslabení v extralize, výborně, brustí, dokáže dát gola, jo, ale prostě přijde mi, že v tom Litvínově to úplně prostě mu nesedlo, no. A ono, těma číslama, co jsme říkali, a teď i trochu pocitově, já si myslím, že třeba nemusíme diskutovat jenom o tom, jestli Kladno Litvínov přeskočí, protože teď to podle toho fakt vypadá. Ale jestli třeba náhodou, kdyby jsme byli optimistický, se nemůže Kladno dostat až do playoff na 12. fleka, protože v tuhle chvíli ztrácí 5 bodů na Olomouc. A ta taky jako poslední dobou spíš prohrává. Proč by třeba ani tohle nemuselo být nereálný? Jo? Ten finish oproti tomu, co v té předchozí sezóně, kdy Kladno vlastně padalo, ztratilo, jak jsme mluvili o tom, že nepřivedli žádný posily u té trade deadline a spadli, jaký měli náskok, tak teď naopak zase dotahujou. No, bude tam úplně jiný rozpoložení na tom Kladně, no. Bude tam teďka určitě jako větší sebevědomí. A jo, jako to se klidně může stát, no. Ta Olomouc vypadala, že je v suchu, no. Ta, možná vlastně jediný, kdo má radost, že český národňák vypadl na olympiádě, bude Olomouc, protože doufají, že se David Krejčí vrátí hodně brzo. A to byl skvělý, David Krejčí byl skvělý. No, protože ty ho prostě hodně potřebujou, no. Ale, no hele, tam se ten spodek se prostě může ještě zamíchat totálně, no. Fakt jako nehrozí moc, aby ještě Kladno nebo Štika před kola normálně. No. To, no, jako tu formu, když se pak přenesou i třeba do playoff, pokud se tam dostanou, když se tam dostanou, budou mít pořád dál formu, sice pak jako půjdou na těžkého soupeře, ale kdo ví, v tom je to krásný zase, může se stát cokoliv. Budou na těžkého soupeře, ale spadne z nich úplně všechno, Richarde. Oni budou hrát tak uvolněně. Jo, vlastně nemají prostě co ztratit, no. Vůbec nemají co ztratit a zblázní se jim golman ještě v playoff. A jako, OK, asi nebudeme přehánět, nemyslím si, že Rán, že by se dostali třeba do semifinále, ale můžou někoho hezky potrápit, no. Ale to prostě ta čistá hlava, s kterou oni budou hrát, tak může potom prostě hrát opravdu velkou roli, no. My jsme normálně poslali do playoff tady dneska. Ty krave, no, my to tady rozdělujeme. musíme se, Richarde, já řeknu Aničce, ať vyhrabe ty naše tipy z předsezóny a musíme to porovnat, jak to reálně teďka vypadá. U mě je to úplný fiasko, proto jsem to porovnával s těma českýma Budějovicema, kde teďko je Motor a kde je Litvínov, že jo, vůči tomu, jak posilovali. Ten jsem úplně netrefil. No. Já si vůbec nepamatuju, co jsem říkal, musím se na to podívat. No a taky ne. No ale ještě teda, Richarde, co teda, jak jsem byl v pátek na tom zápase v Boleslavi, tak teda Filip Chlapík za Spartu, to je úplně, prostě úplně kde jinde. Tam to vypadalo fakt, jak kdyby se ještě normálně víc naštval, že nemá tu olympiádu, a to byl suverénně nejlepší hráč na ledě. První gol dal, druhý nahrál na prázdný, po každý prostě na puku, silný na puku, nikdo mu ho nevzal. Dneska zase dal dva góly, že ho porazili Plzeň 5-3, druhý gol opravdu do prázdný brány. No, jako, OK, asi u toho to nechám, prostě nechám to u toho, nebudu to dát zasazovat do žádného jiného kontextu, protože jsem už minule řekl, že to je ten kontext, který používat nebudu. Filip Chlapík je teďka ohnivý jako kráva a hraje opravdu výborně. Je to skvělý, jsme samozřejmě rádi, že se mu daří. Nemůžem říct, že jsme ho nabombili, protože on byl nabombený už dávno předtím, když přišel do extraligy. No, a teď si, a ještě přesně tak, Richarde. Ale malinko jsme ho možná přibombili. Malinko jsme ho přibombili. No, každopádně, Richarde, ještě vlastně napadla jedna myšlenka. Jak víš, taky byly takové spekulace, jestli by třeba pleky neměly jet na olympiádu. Já už nevím, jak hodně to bylo vykonstruované, jestli to spíš nebylo přání fanoušku, ale jako bavilo se o tom. Asi tak to bylo, ale úplně jako s tou formou, jakou měl, to úplně nebylo od věci, ale samozřejmě jako dobře pro Kladno, že nejel, protože prostě teďka on to Kladno fakt tahne. A já vím, že jsem ten tweet, já jsem psal nějaký tweet taky o tom, nějakém zápase, já nevím, kdy to bylo. On dal 3 góly nějakou dobu zpátky a už nevím, proti komu to bylo. A tak jsem psal, že pleky zachránil extraligu nakladně a od té doby podle mě ještě nasadil ještě jednu o stupeň vyšší rytm, rychlost.
A to on je podle mě hlavní důvod, proč to Kladno dneska se dotahuje na to i potenciálně na to předkolo playoff, no. Jasný. Mluv ještě chviličku, čemu, něco. Čemu se snad má? Ty hledáš ten můj tweet, nebo co? Já hledám ten hat-trick. Jo, ten hat-trick. Proti Motoru, 21. ledna. No, to není úplně nedávno. A ty tam máš ty jeho zápasy rozepsané teďka, kolik má bodů v posledních zápasech? Mám, no. A tak čtí posledních třeba 5-7 zápasů. No, on tam měl 3-zápasovou díru. Poslední 2 zápasy, proti Kometě 2+1, proti Energii 1+1, takže z posledních 2 zápasů 5 kanadských bodů. Pak 3 zápasy na ledě Bolky proti Liberci a na zimáku Mountfieldu 0. A předtím zase 1+2 v Litvínově a pak zase 2x 0. A předtím 1 asistence na Spartě a předtím ten Motor, takže on to má tak jako ve vlnách, mi to přijde. No, to je jedna hodně souvislá vlna, jako no, že tam 2 nebo 3 zápasy nemá kanadské bod, zase bych na to moc nekoukal, no. Každopádně a mám pocit, že tady tu věc tady říkám často, že jsem třeba nečekal, že nějaký hráč bude ještě takhle produktivní a třeba potom, co byl ten plaky v tom Brně, kde nehrál špatně, ale nebyl úplně jako hráč, který by si na tom ledě jako všímal za každou cenu, tak on zase prostě ještě o 2 roky později dokáže úplně přeladit na jinou rychlost a fakt hraje na tom Kladně výborně. No. Já jsem viděl ten zápas doma, co hráli s Pardubicema, to už on už to asi nějaký 2,5 měsíce. Tam hrál úplně výborně. Samozřejmě na tom bruslařsky už na tom není úplně tak jako ty ostatní mladí kluci, ale prostě je pořád vidět, že v hlavě a v rukou to má. Jenom dobře prokladnou, že ho tam mají, protože myslím si, že kdyby tam nebyl on, tak jsou ve velkých problémech. Tak a teď tady máme z extraligy takový trošičku negativní téma, ale samozřejmě i tresty souvisejí prostě s českou nejvyšší soutěží. To, co se stalo v pátečním vzájemném zápase Pardubic a Komety, to byly věci, které se úplně tak často nevidějí. Jo. Útočník Anthony Kamara a obránce Red Holland. Nejdřív teda Kamara vlítnul do Otakara Šika, okamžitě hned za to vyfasoval 5 minut plus do konce utkání, následně od disciplinárky 3-zápasovou stopku. Ale to, co já jsem viděl od Kamary, to, jak prostě jako jel dopředu, jak do toho souboje vlítnul, ještě si nadskočil, tam prostě musel být úplně jasný, že tohle byl jako destruktivní zákrok. Fakt jako brutální. Ještě jsem teda se divil, že to Šik neodnes nějakým způsobem víc. Na to, jaká rána tam byla, tak nějakým záhadným způsobem na to buď jako byl připravený, nebo se to tak nějak jako povedlo, že to bylo relativně v pohodě. No, ale Holand, který ramenem trefil do hlavy Ondru Rohlíka, tak ten už skončil teda na tom mnohem hůř. Možná je to, co jsem tady popisoval, že někdy v takovýchhlech situacích je to relativně v pohodě, jindy je to fakt špatný. Protože Ondra s těma následkama, s poraněním hlavy, zůstal v nemocnici a možná i proto u Holanda byl ten trest větší než u Kamary. Tam je to na 6 zápasů, ale teda tyhle ty záležitosti byly likvidační, no. Byl likvidační, Richarde. Já teda úplně nechápu, proč ten Holand dostal větší trest než Kamara. Oni to tam popisovali, i tohle to nevím, jestli je oficiální vyjádření, ale i na základě těch následků tím, jak Ondra Rohlík skončil. Tyve, já tomu rozumím, ale podle mě ten Kamarovo faul přišel o dost horší teda. No to jo. Tobě taky, že jo? Hmm. On fakt jak vyskočil, to... No, tam jako vidí, že fakt jde za tím cílem jako někoho zbourat, někomu ublížit, ještě jak do toho skočil, tam to nebyla vůbec žádná náhoda, to byl prostě takovýhle cílený útok. Bo to je to no, už. Jako já bych asi tady jako, no prostě byl to obrovský faul podle mě, jo, tam není podle mě, jako oba dva ty fauly si zasloužili ten trest, který dostali, zasloužili si suspendaci. A já chápu, že se asi při tom vyhodnocování nebo toho trestu musí kouknout taky na to, jak ten protivník dopadnul. Ale prostě, když si podívám na ty fauly vedle sebe, tak podle mě by to měl úplně naopak. Podle mě ten Kamara měl dostat 6 a ten... Podle mě více měl dostat oba dva stejně, ale když se na to podívám, tak ten Kamarovo prostě na mě působil mnohem horší. Ten fakt jako na něj vyskočil. Já tohle to fakt nechápu. Jako to, že se rozjíždí z 20 metrů, jdeš do toho, ještě do toho skočíš. Já tyhle ty věci prostě v extralize vidět nechci. A nechápu ty hráče, který to udělají. Jasný, mají nějakou kvalitu, umějí hrát, ale přece ti nemůže takhle přeskočit.
Jo, hele, jo jako to byl prostě faul. Jako o tom se. Já mám rád tvrdou hru. Tohle to byly prostě velké, jako o toho kamery to obrovský faul. A prostě mi ho má, a znova, jako já jsem mu tady prostě pár dílů zpátky, hele, víš, jak se bojím, Richard, jak jdeme do těch Pardubic za 14 dní a já jsem nervózní, tady říct něco špatně o Pardubicích. Já už právě tam nejezdím nikam po extralize, takže možná o to víc si dovolím. A já tam jedu v pátek ještě vlastně. Já tam jedu teďka v pátek na Pardubice Hradec ještě. Fanouci budou daleko. Ale kamera bude blízko. Jestli teda ještě pořád nebude mít tu stopku. No to bude mít, ne? To bude mít. Nevím, kolik zápasů ty. To právě bude ještě blíž. No každopádně byl to obrovský fal. Já mám rád tvrdou hru, já mě trochu mizí, že ta tvrdá hra z toho hokeje mizí, ale to byly obrovský fauly. No. A opravdu jakoby nechápu to, proč ten Holand, jestli teda je jediný důvod, proč Holand dostal vyšší stopku, je ten, že Ondra Rohlík je prostě na tom zdravotně hůř. Chápu to. Nevím, neměl podle mě, no, nevím, podle mě prostě minimálně měl mít stejně tu stopku. Jo, jako podle tebe by se do toho měli započítávat především úmysly, jo, že s něčím tam jdeš a to, jak to dopadne, to už je taky otázka náhody tak trochu, no. Přesně, je to otázka náhody, že jo, ten kamarád byl mnohem větší faul a jenom protože ten kluk měl štěstí a nedostal tu ránu asi jako nějaký blbý místo, něco se mu nestalo, tak dostane menší trest, tak z tady toho pohledu mi to úplně nedává smysl, no. No zase jako na druhou stranu tohle je extrém, jo? Ale byli by i lidi, kteří by jako nechtěli vidět v lize samý Trevory Zegrase. Teď si vím, že by to byl takový, jako, takový bruslení, kde by se nikdo nepotkal, teď by si tam dával ty kličky, fintičky a tak, že by to bylo takový krasobruslení, tak ona, ta tvrdost je tam taky potřeba, ale do určitý míry. No. Já jako jsem pro tu kreativitu novou, ať se objevuje, to já jsem jako, mně se to líbí, jako, a ty hráči, dneska, když to vidím, jsou strašně šikovní. To vůbec jako se nedá srovnávat s tím, jak jsme byli i prostě i moje generace už jako. Tady ty novy, já obdivuju prostě ty hráče, kteří jsou už starý jako já, prostě třeba já nevím, jako třeba Lukáš Pech, jo, teďka mi napadá z patra ještě třeba Kuba Klepiš, který prostě hrajou jako a dokážou ještě konkurovat tady těm mladým hráčům, tady nastupující nové generaci, no Petr Jelínek. Viktor Hýbl. Ale no ten ještě no vlastně ten ještě starší, že jo. No. Jo, takže já je fakt obdivu, protože já si myslím, že ty mladí hráči jsou fakt šikovnější, než jsme byli my. Na druhou stranu si nejsem jistý, jestli by jenom ta šikovnost, která třeba dneska těm hráčům v určitých aspektech stačí, jestli by stačila před těma prostě 10, 12, 15 lety, kdy se hrálo prostě víc fyzicky. Tam by to třeba buď to neodnesli, anebo by se jednou zboural a byl by konec. No jo, třeba by se mohl takového stát. Já třeba, mně třeba přijde, že ty hráči dneska si strašně dovolí takový jako zasekávačky na střed po modré čáře. Ty, to my jsme vůbec nedělali, protože to bylo jasné, že dostaneš tam jako rostu na hlavu. To prostě to fakt, to se vůbec nedělalo. A dneska prostě jak už těch tvrdých zákroků není úplně tolik, jo, tak prostě ty hráči si to víc dovolí, no. Je to otázka, no. Jako já vím, že já bych tady v tom hokeji dneska vůbec nemohl hrát. Prostě já jsem nebyl dobrý, já jsem špatně bruslil a na tom dnešním hokeji bych to vůbec už nezvládnul. O to víc mi přijde skvělý třeba Adam Raška, který v nějakým svým pátým zápase za San Jose v NHL tam zboural, mně se to pořád plete, toho kapitána Seattlu. Jordana, no. Marka Jordana. A jak on byl úplně nepříčetný, on byl nervama bez sebe, si říkal, co si to proti mě dovoluje a hned mu tam měl nakládat. Jo. No. Dobrý, no. Hele, tak aby jsme byli taky pozitivní a zase jsme tady neplácali jenom nějaký kraviny, jo. Tak velice nás samozřejmě těší, že 16-letý útočník Komety Eduard Šalé dával v neděli, to znamená ve svým pátém zápase v extralize, první gól na ledě Kladna. Super, co? Je to pecka, dostal ho lehce nadělený, teďka nevím, jestli chytal Janus nebo Leden Bau, ale trochu mu to tam mázli, ale víš, jak Richarde? Historie se neptá, jak, ptá se kolik? Přesně tak, Richie už to zná. Samozřejmě Eduardovi gratulujeme. Pro ty, kdo jste o něm ještě neslyšeli, tak myslím, že to je hráč, o kterým v budoucnu uslyšíte o hodně víc, protože on letos v juniorech Komety Brno má v 31 utkáních 72 kanadských bodů. 35 gólů, 37 nahrávek. Neuvěřitelný čísla. Takže z toho je jasný, že
To není opravdu jenom tak, v Kometě ví, proč takhle mladýmu hráči dávají v extralize šanci. Za 3 týdny mu bude 17 let, to pořád nic nemění na tom, že je opravdu hodně mladý a věříme tomu, že má velkou kariéru před sebou a budeme ho sledovat a držet mu palce, ať se to vyvíjí podle jeho představ a ať nás třeba někdy může třeba reprezentovat na olympiádě, když hodně přeskočíme dopředu. Za 3 týdny mu bude 17 let, ale to nemění nic na tom, že teď mu je pořád 16. Pravda. No, 15. únor byl asi, já to řeknu s nadsázkou, jako nejdůležitější den českého hokeje, protože Jarda Jágr oslavil 50 let, hodně se o tom mluvilo, všude se o tom psalo, takže lidi vzpomínali, najednou se vytáhly všechny historky s Jardou Jágrem, zaspomínali jsme si co, kde, kdy, jak. Jarda Jágr samozřejmě ještě stále hrající majitel Kladna, byť nenaskakuje do všech zápasů, tak je pořád neuvěřitelně přínosnej. A vlastně ta jeho aura pořád, protože spousta lidí podle mě pořád chce být jako Jaromír Jágr, když jako zmíníme ty jeho úspěchy, tak je to člen Triple Gold Clubu, což znamená, že on vyhrál Stanley Cup, vyhrál ho dokonce dvakrát vyhrál mistrovství světa, vyhrál i olympiádu. Holt ještě taky patřil stále do té zlaté generace, která už je ta tam, jak teďkon po olympiádě řekl Šimon Hrubec, už to prostě nepatříme, což už nějakou dobu nepatříme. Ale pořád je to třetí nejlepší střelec z historie NHL. Už tu dobu, kterou tam není, pořád mu to stačí. Jo, Ovi už se k němu blíží, ale se 766 goly, pořád třetí nejlepší střelec z historie. My jsme vlastně na Jaromíra Jágra taky tak trošku vzpomínali v 8. epizodě, kdy Tomáš Vincour přišel s jednou skvělou historkou vlastně z dob, kdy se oba dva potkali v Dallasu. Takže to si třeba můžete poslechnout. A tak teda přejem všechno nejlepší a Jardo, možná třeba někdy tě pozvem. Čekám, kdy zase oprášíš tu fotku z toho rozhovoru, kdy děláš s Jágrem. Jo, vidíš, to jsem taky měl dát, jenomže já nevím, no já asi nejsem takový, že bych všude musel zase dávat jako fotky. Podívejte se, tady jsem stál 0,5 metru od Jardy a teď to musím ukázat a budu to ukazovat každý rok, až budeme mít narozeniny. Jak se tam na tebe culí hezky. Bylo dobrý. No, já jsem byl, když mi bylo podle mě 20 nebo 21, tak jsem byl na soustředění Jágr týmu, to bylo takový jako letní uskupení hráčů, ono se týden nebo 14 dní se trénovalo v Prostějově a hráli se nějaký exibiční zápasy a Jágr tam vždycky přijel jenom na nějaký zápas a podle mě jsme hráli v Olomouci, tenkrát ještě Olomouc hrála první ligu a byli jsme jako na rozsvíce před zápasem a on stál ve frontě za mnou a samozřejmě podle mě v životě mě neviděl, tak jako kouká na ten dres a říká: Korejs, nehrál tvůj strina nebo někdo jako v Plzni? To je z Plzni, a já, no to byl táta. A on, jo, no toho si pamatuju, no ten byl hodně nepříjemný. A pak už jsem musel jít, takže jsem se s ním nemohl povídat. Výborný. A ještě mám jeden příběh, ještě jedna pecka. Když on byl mladý, že jo, tak Martin Straka hrál v Pittsburghu taky, že jo, a on byl Martin Straka prostě plzeňská modla a podle mě to muselo být někdy prostě kolem třeba 95. roku nebo někdy a dělala se a byla v Plzni velká autogramiáda na zimáku a byl právě Martin Straka a Jágr tam byli. A já už si nepamatuju, jak to přesně bylo a oni bylo, že někdo může položit jednu otázku Jágrovi a já jsem to a vybrali mě. Že 95. rok, takže mě bylo 10 let nebo 11. Malej ocas, že jo, nervózní. Malej ocas. A postavili mě vedle něj, on tam podepisoval ty kartičky, tam hromada dětí, že jo, to, a já tam stál a vlastně, a oni, no tak si rozmysli tu otázku. Tak já tam stál, přišlo mi to jako věčnost, reálně vlastně nevím, jak dlouho to trvalo, a až přišla řada, až jako po nějaké době, tak mi dali ten mikrofon a já jsem se ho zeptal, jaký to bylo na farmě NHL, a on mi říká: já jsem na farmě nikdy nehrál. Výborný. To byly moje moderátorské začátky v médiích tady to. Hele, takže bych si taky přihrál polívčičku, já to video totiž mám ještě někde stažený, jak jsem se s Jardou bavil po tom zápase ještě tehdy na útučku, jak bychom to třeba mohli někam vyslat na bomby. Richard říká, že fotky dávat nebude, ale už tady jede, že má video normálně uložený. On má podle mě nemáš ho připravený, že bys ho pustil teď hned? Nemám. Já jsem na to fakt úplně zapomněl, mně to vůbec nedošlo, že bych měl s tím něco dělat, tak jsem to takhle propástul.
No, samozřejmě Jardovi gratulujeme, neuvěřitelně, že tady v tom věku ještě dokáže hrát hokej na takové úrovni a být i relativně produktivní nakladně. Jsme hrdí na to, že takovýhle český hráč takhle promluvil do historických tabulek NHL a samozřejmě přejeme mu hlavně zdraví a ať to na tom kladně co nejlíp dopadne. Jo, jo. On nás stejně neposlouchá, takže tohle je přání pro ty, kdo ho máte rádi. Si myslíš. No, Jaromír Jágr obzvlášť, ale i vy všichni ostatní sportovci víte, že základem úspěchu a dlouhověkosti je trénink. 1000 dřepů denně z nás teda jako úplně každej neudělá, ale jo, přivádí nás to i dneska ke knížce od Kuby Kaluse, Moderní kondiční trénink. Tam dostanete praktický tipy na trénink, zároveň se dozvíte nejenom to, jak to dělat, ale proč to dělat, protože spousta věcí je tam vědecky podložených. Je to vlastně zase takový trošku jiný vhled na tuhle továrnu na svaly. Továrna na svaly jsem já, ne, Richard? Právě. Jako na to, je to takový vhled do toho, jak být továrna na svaly, tak? Bývávalo. No, my jsme vám tu knížku chtěli ještě jednou připomenout, protože Kuba Kalusa je s náma, byl nějaký 3 díly zpátky. Jsme domluveni, že příští týden přijde ještě jednou, jestli si pamatujete, on zmínil vlastně něco o tom, že by měli i různý pozice na ledě jako obránce, třeba centr a křídlo, mít specifický trénink, pracovat na specifických dovednostech. A to mě hodně zaujalo, tenkrát, když jsem to zmínil, nedostali jsme se k tomu, aby jsme o tom mluvili víc, takže přijde v příštím díle ještě něco nám k tomu, tady to trochu probereme dopodrobna, protože to je opravdu zajímavý téma. No a Kuba vlastně nastavil pro vás, pro Bombaře, slevový promokod, abyste tady ta knížka, o které Richard teďka mluvil, Moderní kondiční trénink, dostala taky k vám. Když půjdete na web modernikonditionytraining.cz a koupíte tu knížku a při placení zadáte promokód BOMBY20, tak dostanete 20% slevu. Pod titul tyhle knížky je praktické vědecky podložené poznatky o kondiční přípravě. Ta knížka je fakt pro všechny, jak pro profesionální sportovce, kteří chtějí, samozřejmě mají své trenéry kondiční, ale zároveň asi není špatný vědět nějaký základy, proč dělají zrovna to, co dělají. A je i pro amatérský sportovce. Pro mě, Richarde, tady čet jsem kousek a je tady, tato kniha nabídne poznatky o výživě, regeneraci, budování návyků, které nám pomohou se zlepšováním výkonnosti či přeměnou postavy. To bych potřeboval já, ty krave. Ten jsem se viděl v zrcadle a není to nic úplně dobrýho. Každopádně ještě jednou teda moderníkonditionytraining.cz, tady ta knížka Kuby Kaluse, ta noha tam při placení, také vypadala moje noha, když jsem hrál, podle mě. Při placení dáte promokód BOMBY20 a máte slevu 20% na tuhle knížku. Hele, když tam tu knížku ještě necháš záběru, vážení přátelé, myslím si, že je opravdu zajímavý, že prvních 6 písmenek je stejných s jménem Kuby Korejse. A jen 4 jsou rozdílné. To není náhoda. Jakub K. Teď jsem úplně v lese, Richarde. Jakub K. Máte stejných 6 prvních písmenek jména. Pokračuj. NHL Vikingo, let's go. Dneska tady mám takové věci spíš pro pobavení. Oni už to zmiňovali i kluci z Bomb v NHL. Honza Eichler a Matěj Hejda. To, co udělal Brett Marchand, útočník Bostonu, brankáři Pittsburghu Tristanovi Jerrymu. To bylo takový jako bouchnutí emocí, který opravdu nevidíš ani v NHL, kdy tam kluci prostě mezi nima k něčemu došlo. Jo. On, Marchand, je takový člověk, který vyletí jako čertík z krabičky, historicky už měl takovýhle aféry, dostával distanci, dostával v podstatě i finanční pokuty, což jsou jenom jako marginálie z toho všeho. Ale jako bylo to po několikátý. Ale to, co se stalo v tomhle tom zápase, po druhé třetině, kdy se Tristan Jerry snažil jako nabrat puk a hodit ho za plexisklo jako suvenýr fanouškům, tak ve chvíli, kdy to měl nabraný na hokejce, tak Marchand normálně projel kolem něj, plácnul mu do toho a ten puk mu ukrad. A pak ho někam zahodil, ještě tam na něj něco pořvával. A po třetí třetině tam to vyeskalovalo, nějakých asi 30 sekund před koncem zápasu. On k Jerrymu nejdřív přijel, takhle mu dal pěstí, no má mu nakouřil do masky, on spadnul na led. A
A když se zvednul, kolem něj projížděl, ještě ho takhle jako píchnul hokejkou zase do masky. No a právě kvůli tomu, že on je jako opakovaný recidivista, tak za tohle to dostal stopku na 6 zápasů, což je v podstatě takový exemplární případ, protože normálně by za to tak vysoký trest asi nebyl. Zajímavý taky je, že během své kariéry Marchand už vlastně přišel, ono v Americe je to tak, že vlastně přicházíš o peníze, když nehraješ zápasy. K tomu dostaneš jako ještě nějaký pokuty, ale tam to bylo třeba jenom nějakých 440 tisíc dolarů. Ale celkem přišel o 1,5 milionu dolarů, jo? Když si tohle to představíš, o kolik peněz už přišel. Pro něj je to pořád minimum. Ale když jsem to přepočítával, tak je to v téhle sezóně základní plat Tomáše Noska na rok. To je slušný, jo. To jako není úplně málo. Vtipně, jak si řekl, že na pokutách to je jenom 440 tisíc dolarů. No, on to řekl, že si myslí, že ten zákrok nebyl takový, že by ho měl zranit a že takový vysoký trest dostal kvůli tomu, že je recidivista, že? No. No, je to vtipný, no. U nás, jako, nevím, no, taky se to ve mně pere, no. Třeba to, jako by, I ty rvačky prostě jsou fajn, je to pro diváky a zároveň prostě si uvědomuji, jak to je strašně nebezpečný na tom ledě prostě, no. Víš, když máš prostě, vem si, že když máš box, tak si v ringu máš jako měkkou podlahu, máš tam ty, jak se to jmenuje, ty provazy na stranách, že jo, máš tam rozhodčího, většinou máš ještě na rukách rukavice, samozřejmě jsou nějaký ty bojový umění, kde nemáš úplně tolik chránění, ale pořád tam je rozhodčí a pořád trochu jako to prostředí je tomu způsobený. Jo. A v hokeji? V hokeji máš dva 100-kilový chlapy, který ještě si sundavali ty helmy, no má pěstě, bez rukavic, a ještě stojíš na bruslích, že jo? A když spadneš, tak padáš na led. No, takže ono jako je to fakt nebezpečný, no, jako má to obrovský zábavní faktor prostě, ale je to opravdu nebezpečný, no, takže samozřejmě jako chápu prostě v Americe, proč proti tomu bojujou, proti těm rvačkám a tam samozřejmě se soudí každý za všechno a to je hlavní důvod, že NHL nechce být souzená od těch bývalých hráčů, že umožnila to, aby oni třeba se zranili při těch rvačkách, no, takže chápu to. To jsem trochu odbočil teda, Richarde, od toho tématu, každopádně Marčán byl vtipný, omlouvám se ti, pokračuj. V pohodě, já jsem rád, že do toho takhle vstoupil. Zase na druhou stranu, ono těch bitek tak nějak ubejvá, že už to není takový, jako to bylo dřív. Hodně ubejvá, no. No. I ty jsi to už snad jako říkal, že v NHL jsou všechny liney kvalitní hráči a že v podstatě už to není tak, že by byla formace vyloženě bitkařů, to už prostě zmizelo. No. Pojď mluv dál, teď vygooglu, kolik je rvaček v NHL. To se dá někde najít, tohle to číslo. No, teď tady mám spíš takové věci, které... Tak, mám to tady, promiň teda. Jasně. Mám to tady na posled sezóna 18-19, tam teda jenom 460 zápasů a ne, to byla nějaká stávka? 18-19, nebo já nevím. Nebyla. Tak to možná bylo dělané nějak jako v tom, tak to bylo dělané během toho, ale jde to dolů, no. 15-16 bylo 344, 16-17, 372, to teda šlo nahoru, ale 17-18, 280. Hmm. A co ty další dvě? Tři. Nevím, ty tady nemám. No. A počet lakrosových gólů, to zase přibývá. No a pak máš tady sezony 10-11, 458. No. Masakr, sezon 2001-2, 519. Jde to postupně dolů, no. Možná bych čekal i víc jako skokovější, no, ale tak ono, kdo ví. Nemůže se jeden rok říct, hele, tak zmizí všichni bitkaři, už to takhle nebude, no. Jo, je to pravda, ale prostě ten trend v počtu rvaček je úplně jasný, no. Zajímavý čísla, takhle jsem nad tím jako nepřemýšlel, vyloženě, exaktně. Teď tady mám takový dvě věci, který jsou hodně takový jako specifický v tom, že my nahráváme v úterý a ve chvíli, kdy to vychází, tak už se to všechno jako může změnit, takže tady trošku vaříme z vody, ale pokud je to jako věc, která se třeba ještě nestane, tak jenom je to pro vás zajímavý to sledovat, co teď konce jako může dít. Dvě jména, Sidney Crosby a Jack Eichel, který jsem si tady vybral, protože Sidney Crosby ve 34 letech kapitán Pittsburghu je jeden gól od toho, aby dal 500 gólů v NHL, což je jako významný milník.
Už možná skoro někdy mi přišlo, i teď vlivem těch zranění na začátku sezóny, že Sidney Crosby už je tak, jako jak říkáš ty, Kubo, pod radarem, že už si ho tolik nevšímáš. Ale on vždycky, když je na ledě, tak je obrovský platný hráč. Nejenom v tom, že by měl dávat góly, ale i tvůrce hry, jak to všechno vidí, jak dokáže připravovat šance svým spoluhráčům, jak vybojovává puky. Pořád je jako 43 i mě, jo. Je vtipný, že už jako řekneš pokročilej věk nebo starší hráč, ale on je fakt jako pořád neskutečný. Takže on ten gól pětistej mohl dát v noci na středu, mohl to dát v noci na pátek, nebo třeba to dá až v neděli proti Carolině. Každopádně někdy to přijde a tohle to se stane. Jack Eichel, dlouho jako sledovaný téma kolem tý ještě v Buffalu, kdy vlastně si s ním rozloučili, protože mu nechtěli dovolit takovou tu operaci, kterou de facto ještě nikdo v NHL nepodstoupil, kdy on si poranil krk a museli mu vyměnit krční plotínku a nechtěli mu povolit takový jako hodně ofenzivní zákrok, kdy on si to tam vymění umělou destičkou. Nakonec ho koupilo Vegas, tomu tuhle operaci dovolilo, no a teď se už bude právě vracet zpátky. 16. února by měl mít debut proti Colorédu. Naposledy hrál 7. března, což je vlastně bez nějakých 3 týdnů už rok, kdy je mimo zápasový vytížení. A přitom to byl klíčový centr, že jo? Obrovský přínosný hráč. Takže teď je otázka, co s ním ten rok, ty tahanice a ta operace udělala, jestli může být zase dobrý, případně za jak dlouho se do toho dostane. Já jsem na to fakt zvědavý, Richarde. A pokud by byl dobrý, podle mě, tak nebudou úplně, tak Buffalo organizace nebude vypadat úplně dobře. I když jako, já si myslím, že jim se docela ta výhoda, ta výměna i jako povedla. Jo, ten Alex Tuch, který je 25-letý, má vztah tam kolí toho Buffalo, má v podstatě bod na zápas. Peyton Krebs, který vlastně byl druhý takový jakoby druhá nejvýraznější součást té výměny, tak na farmě taky v podstatě bod na zápas, Fenhal 13 zápasů, 6 kanadských bodů. Takže myslím si, že i v Buffalo můžou být relativně spokojený. No. Samozřejmě, pokud Jack Eichel tam běhne zase a bude dělat přes bod na zápas, tak to Buffalo nebude vypadat úplně dobře, no, tím, že mu nechtěli prostě dovolit tu operaci. No. Je to tak, uvidíme. S největší pravděpodobností asi dobrý bude, ale ona tam byla i finanční stránka prostě pro Buffalo, který se topilo jako ve špatné. Já nevím, jak to říct slušně. Topilo se v neúspěchu, tak nemělo prostě prachy. No. No. Vážení přátelé, a jdeme na rozhovor. Dneska jsme si pro vás připravili držitele poslední medaile nároďáku z mistrovství světa. Letí to neuvěřitelně, už to vlastně bude 10 let, teď až se bude hrát světový šampionát. Je to Extraliga Champ se Slaví 2008, odchovanec Budějovic, který v posledních 2 sezónách vystřídal 3 kluby a přes Mladou Boleslav a Pardubice se zpátky dostal na jih Čech. Útočník Michal Vondrka. Tak já už tady u sebe na Zoomu vítám Michala Vondrku. Michale, ahoj. Ahoj, ahoj. Jak už jsme říkali v našem předjezdu, ještě jednou to tady zopakuju, teď je to aktuální, hraje se olympiáda, takže Michal Vondrka je účastník té předchozí olympiády 2018 z Pyeongchangu. Je to zároveň držitel poslední medaile nároďáku z mistrovství světa. V roce 2012 získal bronz v Helsinkách, no a zároveň je to taky extraligový šampion z roku 2008 a současný útočník motoru Český Budějovice. Tak Michale, řekl bych, že teďkon to poslední extraligový období je pro vás, pro Jihočechy, hodně úspěšný, tak předpokládám, že máš asi dobrou náladu teď. Jo, teď je to super. Teď myslím, že si to všichni užíváme a teď máme nějakou šňůru a kdo by se netěšil do kabiny každý den jako v tomhletom rozpoložení, takže je to perfektní. Takže teď si mi de facto potvrdil, že takový ten optimismus v kabině je asi úplně stejný, tak jak dobře to vypadá na papíře. Prostě podíváš se na to, 7 výher, všichni jsou spokojení. No jasně, tak ten mančaft se nějak budoval začátek té sezony, ten mančaft vlastně byl poskládaný, já jsem věřil, jako, že to bude poskládaný od začátku dobře, ale furt se to nějak jako sehrávalo spolu, protože spousty klukama jsem se neznal, ale musím říct jako teď s odstupem času, že
to rozpoložení v té kabině je výborný a ta parta charakterově je složená fakt jako skvěle. Já už jsem to říkal několikrát spoustě lidem, že jsem nezažil jsem nikdy, jako že by byla nějaká kabina vyloženě jako špatná, všude byla výborná parta, ale nikdy jsem nezažil, že si jako rád popovídám úplně jako s každým a nemám s tím jako vůbec problém, ty kluci jsou fakt jako super. Tak ono v podstatě přišel tam Pecháček, Lukáš Pech, přišel tam Guli, Milan Guláš, jo, Jirka Novotný tam teďko ne, takže to je takový jádro vlastně, když to takhle řeknu, jedny z nejstarších hráčů, všichni jste si tam sedli. Myslím, že by se to dalo charakterizovat tak, že oproti té předchozí sezóně teď přišly zkušenosti? Myslím, že jo. Samozřejmě se setkáváme s takovýma věcma, že třeba včera jsme byli v těch Varech, tak jsme šli nějak s Pecháčkem na led a najednou slyším z publika: vy dva důchodci, už se na to vykašlete. Ne, tak jako to je takový, jako, že to člověka pobaví, ale my ten hokej máme hrozně rádi a myslím, že se to hezky spojilo, protože ty kluci, co jsou tam ty mladí, tak dokážou poslouchat, nejsou namyšlený a my jsme tam o to, aby jsme jim poradili, takže nebo předali ty zkušenosti dál, jako to je asi lepší výraz. Z toho důvodu si myslím, že je to velice dobře poskládaný a myslím si, že Jarda Modrý nastolil vlastně v létě takovou jako ideologii a nějaký jako systém, kterýmu postupem času začali všichni věřit a proto se teď to jako tmelí víc a víc, díky tomu ještě, že tím charakterem v té kabině. To je všechno pro, tak z toho jsou ty plody, co teď jako sbíráme, no, ale jako nechci to nějak jako přeceňovat, nebo nechci, aby to vyznělo tak, jako že jsme jako nevím, neporazitelný, už to tak jako nadnesu, ale myslím si, že si to každý užívá a co je víc, jako než se každý den jako do té šatny vyloženě těšit a na tu srandu s těma klukama a pak jít hrát ty zápasy a vychutnat si každý to vítězství. A je to jako, je to skvělý, já si to hrozně užívám a jsem hrozně vděčný, že jsem tu šanci jako dostal a být toho součástí tohoto manšaftu na ten rok. No, musíš mít ohromnou radost, že jsi součástí tohohle manšaftu i vlastně vlivem toho, že ty tu předchozí sezónu si vlastně musel vynechat kvůli zranění, kvůli vyhřezlý plotýnce. Nechci s tebe úplně dělat toho důchodce, jak ty jsi tady pojmenoval tuhle tu záležitost, ale v 39 letech v podstatě seš o to víc jako rád, že můžeš pokračovat dál a navíc v takovéhle formě, protože tam se asi mohlo stát úplně cokoliv. A strašně jsem rád. To zranění bylo nadlouho. Já jsem, když se mi to stalo, tak jsem nepředpokládal, že promarodím celou sezónu. A bylo to těžké. Jako tohle to bych nikomu nepřál, protože to bylo to fakt jako utrpní úplně. Byla to strašná bolest. Já jsem vlastně na prvních 6 týdnů, já jsem nechtěl jít na operaci. Takže jsem to řešil s fyzioterapeutem a na tu operaci jsem chtít jít nechtěl. 6 týdnů jsem se to snažil dělat takhle, to se jako lepšilo, horšilo, pak už to nešlo, pak už jsem teda na tu operaci šel. Šel jsem nějakýho 22. myslím, že října a začal jsem tak nějak trénovat v posilovně někdy 1. prosince, mám takový pocit. No a myslel jsem si, že to stihnu, tu sezónu, jenže vždycky, když jsem šel jsem jenom jako na lehko, tak mě to prostě furt bolelo. A nejhorší na tom bylo to, že vždycky, když jsem jednou za 14 dní třeba šel na led a ono to bolelo, tak jsem zase jsem se zavřel do posilovny a cvičili jsme různý ty partie a pak jsem to zkusil znova a takhle to bolelo furt a bylo to několikrát, tak
člověk začne myslet na to, že vlastně se může stát, že je konec, že? No a ale když se to potom zlepšilo a už mě to potom nebolelo, tak mi to dalo jako neskutečnou jako chuť do toho hokeje a vlastně jsem si uvědomil, že mi to strašně chybí a že bych to chtěl zkusit. Proto jsem řekl Budějcích, že podepíšu, ale podepíšu, až se budu cítit fakt dobře, protože bych nechtěl, abych tam podepsal a pak jim za 3 měsíce řekl, až budu v plném zápřahu, že to prostě nejde. Ale i s takovou variantou jsme počítali, takže jsem se s nima nějak domluvil ohledně financí, aby jsme prostě na sebe nekoukali blbě. Takže i s touhletou možností jsem počítal, ale jak jsem říkal, no, mě to dalo hroznou jako zase chuť do toho hokeje a teď je to vlastně tato sezona je jenom o tom, jako, že já si to jako hrozně užívám. Mám tam nějakou roli v tom manšaftu a je to přesně tak, jak mi Jarda říkal, než jsem tam podepsal, takže za to jsem rád a dodalo mi to určitě jako elán. Ale v podstatě po 18 letech ty ses vrátil zpátky domů, do města, kde ty ses narodil, kde ty si vyrůstal, kde si začínal s hokejem. Myslíš, že právě sem tě přivedlo to zranění, že to mělo ten důvod, že si chtěl podepsat právě tady, aby ta chuť v tom domácím prostředí byla ještě podpořená, nebo si dokážeš představit, že bys hrál třeba ještě někde jinde? Ne, já jsem to bral jako, já jsem nějaký nabídky ještě měl, ale říkal jsem si ještě tím, že vlastně to tady trénuje Jarda Modrý s Patrikem Martincem, s Jardou jsem nikdy nehrál, ale hráli jsme proti sobě a s Patrikem jsem hrál na Slávy ještě, když jsem tam začínal tenkrát, tak jsem si říkal, že by to mohlo fungovat a druhá věc je, že jsem taky chtěl trošku jako něco vrátit těm k tomu klubu, jako za to, že jsem tady vyrostl a vlastně jsem tady vlastně vůbec nehrál. No. Takže to byly takový dva důvody, který mi hrály pro to, abych se sem vrátil. No a další věc byla, že trávím tady hodně času s našima. Ty jsem po dobu toho těch angažmá, co jsem měl mimo Budějovice nebo i mimo republiku, tak jsem je moc neviděl párkrát vždycky přes léto. A teď se užíváme a je to hrozně fajn z tohohle důvodu. Michale, pojďme trošku na takovou optimističtější notu. My spolu dneska nahráváme ve středu. Vy jste se včera vraceli z Karlových Varů, že jo? A my jsme se domluvali na natáčení a teď ještě před chvilkou, než jsme to odstartovali, tak ty jsi mi popisoval, co všechno se vlastně stalo a jaký ty jsi měl program teďkon v rámci toho předchozího dne. Tak popiš mi vaší cestu z Karlových Varů zpátky. No, tak bylo to úsměvný, ale myslím si, jako, že tomu jako nikdo za tu kariéru neunikne, protože tím autobusem najezdíme stovky kilometrů nebo tisíce kilometrů jako za tu sezónu, takže myslím, že se tomu nikdo nevyhne. No, co se stalo? My jsme včera hráli ve Varech, hráli jsme od půl šestý, dohráli jsme třeba někdy okolo 8 hodiny a když jsme si chtěli dát bágly do autobusu a chtěli jsme jít z domu, tak autobus nejel. Nestartoval, takže jsme si zase sedli do šatny, no a seděli jsme tam, já nevím, hodinu a 3/4 a vyjížděli jsme z Varů někdy ve tři čtvrtě na 10 asi a přijeli jsme domů asi v 1 ráno. Teda je fakt, že ten šofér, aby se aspoň trošku jako omluvil, tak fakt jako jel daleko rychleji, než když jsme jeli cestou tam, tak to bylo takový úsměvný. No a ráno byl trénink dobrovolný. No a my jsme vlastně po tréninku ještě šli vybraný hráči, jsme šli do Budvaru, měli jsme tam nějakou exkurzi v rámci nějakého barteru s Budvarem, takže jsem se vrátil před chvílí domů a cítím trošku takový spánkový deficit na sobě. Když se řekne do Budvaru, tak to může znít tak docela jako náročně, ale... No, ne, to bylo, jako bylo to hrozně, hrozně příjemné. Já jsem teda taková jako ostuda, protože jsem tady vyrůstal jsem tady a v životě jsem tam nebyl, takže já jsem tam byl těmi 39 a byl jsem tam dneska poprvé, takže já jsem to hrozně rád viděl, samozřejmě, že jsme to pivo ochutnali a je furt dobrý, no, a
ale ten spánkový deficit mám i tak. Michale, ale pořád to zvládáš v extralize skvěle a navíc, když zmíníme i Milana Gulaše, který mu je 630, ten je vlastně z takový té vaší gardy, která tam přišla, podle mě nejmladší. Pecháčkovi je 38, Jirkovi Novotnímu je 38. Znova si i ty zmínil to slovo důchodci. Jak si vysvětlíš, že hráči jako vy, protože moc starších už vás v extralize není. Já bych asi považoval za nejstaršího Viktora Hýbla, protože 50-letý Jarda Jágr jako nehraje pravidelně. Tak před váma je už opravdu jenom pár hráčů. A pořád i konkrétně Pecháček s Gulim v jednu chvíli byli jedny z nejproduktivnějších hráčů extraligy a vlastně pořád jsou aktuální sezóny. Tak jak je teda možný, že v takovýmhle věku pořád těm mladým nakládat? No, tak to jsou jako dva důvody. Jeden důvod je, že asi jako kdyby bylo hodně mladých hráčů, hodně šikovných mladých hráčů a hodně takových těch středáků, tak si myslím, že by nás všechny jako asi by nás jako vytlačili. To takhle si to vysvětluji. Já na druhou stranu myslím, že já jako pohledově ti řeknu o Pecháčkovi, o Novotňákovi a o Gulim. Myslím si, že je důležitý jako se nějak jako o sebe starat, nějakou životosprávu a myslím, co se týče jako fyzičky, tak já osobně jako jsem s tím jako nikdy neměl problém a nemám ani teď. Myslím, jako, že samozřejmě už to není, co to bývalo, bývaly jako sezony, kdy jsem se cítil jako daleko líp, ale ne fyzicky, ale takový jako přehled ve hře, ale to prostě s tím přibývajícím věkem jako je, ale co se týče jako fyzičky a co se týče nějakého jako nasazení, tak s tím jsem nikdy problém neměl a akorát třeba u mě osobně Pecháček boduje, ten má bodů jako blázen a Guly taky, že jo, tak ty jsou tady o to, aby ten tým táhli bodově. Já jsem sem nešel primárně kvůli tomu, abych tady dělal body. Já mám tady, nebo jsem sem šel s nějakou jako jinou úlohou, jako pomoc i těm mladým hráčům a tak. A proto třeba teď hraju s těma mladýma klukama v lajně, s Chlubničem a s tím s Kolesem, s Koláčkem. Takže a vůbec mi to nevadí, protože to jsou kluci šikovní a já bych jim chtěl hrozně, hrozně pomoct, protože si myslím, že jsou perspektivní a to je ta moje úloha. A to, co je jakoby navíc, tak to je jenom plus a je to jenom to, o co víc se zase těšíš jako na další zápas a i do té kabiny, takže proto říkám, jako já si to užívám, tahle ta sezona, to už jako, to není jako o penězích, já mě na penězích nějak jako moc jako nezáleželo, já jsem chtěl dostat tu šanci, protože to být s těma klukama v té kabině a zažít ty srandy, to se koupit nedá. Hrozně dobře mluvíš a hezky se to poslouchá, Michale, z hlediska těchto zkušeností, které jsou zkrátka nenahraditelné, je vidět, že hráč to musí mít rád a přemýšlet nad tím i tak trošku jinak, v podstatě tak, jak nad tím přemýšlíš ty. Hrozně mě samozřejmě těší, jak se teď českým Budějovicím daří. Mí kamarádi mi to určitě budou omlacovat o hlavu, protože já jsem se přiznám, že jsem vám úplně před sezónou nevěřil, podle toho, jak na tom Budějovice byli v té uplynulé sezóně. Jaký změny se tam odehrály, jasně posilovali jste, ale asi jsem nečekal, že z nějakého 14. místa prostě vyskočíte na pátou příčku. A navíc teď to, o čem si tady říkal ty, 7 vítězství za sebou jste v téhle sezóně ještě neměli, což souvisí s tím, že vy se postupně zlepšujete. Teď vám to zkrátka lepí, vybrali jste si to zrovna před koncem sezóny, protože chybí nějakých 9 zápasů. Když se podíváme do té tabulky, tak vy jste jenom 2 body za čtvrtou Plzní. Je to hodně optimistický se tady bavit o přímém postupu do čtvrtfinále? Ale to uvidíme, no, tak ono, je tam ještě hodně bodů ve hře, je tam, jak jsi říkal, já na tu tabulku moc nekoukám, já nevím, jestli máme ještě 9 nebo 8 nebo 10 zápasů nějak tak, ale je tam jako hrozně moc bodů ve hře a může se stát cokoliv, ta tabulka je našlapaná, já jsem na ní naposled koukal, nevím, před týdnem,
tak vím, že to tam je prostě jako, že to tam je našlapaný a jsou týmy, který jsou tam dole v nějakém rozmezí, ale v té tabulce, jako když párká prohraješ a ty okolo tebe vyhrajou, tak padáš jako tou tabulkou a je to prostě, je to tak vyrovnaný. Zažil jsem sezóny, kdy se padalo rovnou, to tenkrát, a to je leta zpátky, jako tam byla Vířov, ale ten, tam byl takový odstup, že bylo jasný, že oni spadnou a všichni ostatní se zachrání. Teď je to tak, tímhletím je to zajímavý, no. A my jdeme takový to, jak se říká, je to takový jako kliše, ale je to tak, no, jako jdeme zápas od zápasu, no, protože si, člověk si nemůže jako ulevit, protože to znám ze zkušeností, že to prohraješ jeden zápas a můžeš prohrát druhý, můžeš prohrát třetí a už je ta nálada už je zase úplně někde jinde, takže my teď jako děláme všechno pro to, aby jsme vyhrávali, protože jsme na té notě a zatím se to daří. Ne? Jako za mě je tam určitě i pozitivní ta další věc, nebylo to jenom teď v té sérii těch 7 vítězných zápasů, ale i vlastně předtím. Vy jste ukázali, že dokážete hrát prakticky s každým týmem. Vy jste tam porazili Třinec, porazili jste Hradec, teď jste tam porazili i Liberec, nevím, jestli jsem zmiňoval Spartu, takže i z tohohle pohledu to playoff by mohlo být hodně zajímavý, byť se tady bavíme o tom, že je to úplně jiná soutěž. Ale třeba někdy se ukázalo, že právě ty zkušenosti, už ty starší hráči, můžou být v playoff třeba ještě přínosnější. Takže tohle by třeba tomu vašemu stylu mohlo sedět taky. To by mohlo. To by mohlo a jsem na to zvědavý. Jsem zvědavý, jak to celý dopadne, s kým budeme hrát, kam se dostaneme a je to jako hrozná výzva. Jak jsi mluvil o těch prioritách, tak samozřejmě ty priority máš jiný, když je ti, já nevím, 25 a čeká se od tebe něco. Ty priority máš potom, jako když už jsi jako starší hráč a ty ambice z toho bodovat a získávat co nejvíc bodů, aby si mohl jít třeba někam do zahraničí, aby si ti někdo všiml, aby si mohl jít na mistrovství světa. Teď je to o tom, že si přeješ, aby ten týmový výsledek byl nějaký perfektní a myslím, že ty lidi tady v Budějcích si to zaslouží, protože samozřejmě teď jsou ty covidové opatření a to se teď taky má změnit od neděle, mám takový pocit, a tak už bude moct chodit víc lidí a kdyby ty covidové opatření nebyly, tak by tady byla plná hala každý zápas, tomu o tom jsem přesvědčený a myslím, že ty lidi si to zaslouží po těch sezonách, kdy se tady hrála ta první liga, tak i proto si myslím, že by to bylo perfektní, že bychom tady zvláznili spoustu lidí. Ty navíc, když se vrátíme hodně zpátky k těm tvým začátkům v Českých Budějovicích, tak v podstatě i ten start byl u tebe takovej pozitivní, protože Budějovicím se tenkrát dařilo minimálně, co se týče dorostu a juniorů, protože ty tuším si v roce 99 vyhrál extraligu staršího dorostu, ne? Mm-hmm. Jo. No, teď já když... myslím, že to byl mladší, myslím, že dorost. Ale teď mladší, já už si to nepamatuju, tam se to potom rozdělovalo nějak dorost, junioři, mladší dorost, starší dorost, já už si nepamatuju, jak to bylo, ale s trenérem Tlačilem právě a s Jirkou Novotným jsme vyhráli mistra, no. Ale to jsme teda jako tenkrát měli neuvěřitelný mančaft a pamatuju si, že jsme tenkrát v semifinále, že jsme porazili. To bylo na dva vítězní zápasy a porazili jsme v semifinále Zlín doma, myslím, že 4-1 a u nich asi 7-1 a to samý ve finále ze Vsetínem tenkrát. Jsme jako vyhráli hrozně moc. Takže to byl mančaft jako výborný. Tam hrál Milan Michálek, Vence Nedorost, Filip Novák. Ten mančaft byl našlapaný, fakt to bylo super. Ne? Jirka Novotnej tam byl s tebou už tenkrát taky. Jo, no nějak taky, ne. No, vlastně šel si ty postupní kroky, tak jak to bývá u těch z těch rozdílových hráčů, tak ty si dostával čuchnout k extralize v relativně mladém věku, snad někdy v 18 letech, v tom svým prvním ročníku si tam měl 8 zápasů, pak si je postupně přidával nějakých 33, 27, do toho si hrál ještě druhou ligu za Jindřichův Hradec.
A taky jsi tam naskočil k nějakým 4 zápasům za juniorskou reprezentaci, ale mám pocit, že nakonec na mistrovství světa ses nepodíval, viď? Že jsi hrál jenom nějaký ty přípravné zápasy. Hrál jsem. Byl jsem na 20. Jsme byli v Pardubicích tenkrát. Myslím, že to byl rok 2000-2001, nebo 2001-2002. To je strašně, strašně dávno. Takže to jsme tam byli. Já jsem tenkrát, mám takový pocit, že jsem jel tenkrát do Ruska i s horok staršíma jednou jako na 20. No a pak to nabralo nějaký směr, pak to bylo takový, že jsem vlastně odešel z těch Budic z nějakých určitých jako důvodů, no ale na to se asi bude ještě zeptat, tak nebudu předbíhat. No, určitě se na to zeptám, teda zase mě tam zaujala ještě jedna věc, protože ten ročník 2001 byl u tebe draftovej. V pátém kole, jako 155. hráče, si tě ve tvých tehdejších 19 letech vybralo Buffalo. Byl jsi tím nějak jako překvapený, nebo jsi věděl, že to k tomu směřuje? Jakým způsobem si ten draft prožíval? Nevěděl jsem, jako měl jsem nějaký zprávy, že by to mohlo vyjít, a pak mi volal agent někdy v noci nebo druhý den ráno, takže mě teda draftovali, a že tenkrát ještě úplně moderní internet nebyl, abych se mohl podívat. Je to přece řádka let, no. Ale netušil jsem to a příjemně mě to překvapilo. To bylo fajn. Ono nakonec si v podstatě do Ameriky vůbec neodcházel. Byl jsi aspoň na přípravném kempu? Byl. A to byl vlastně začátek toho konce tady Budějcích. Já jsem tenkrát, protože mě chtěli pozvat na ten kemp, tam mě pozvali mě ne na ten nováčkovský, ale už až na ten vlastně poslední, jsou ty hráči všichni z NHL. A byl jsem tam na 14 dní. Měl jsem už rovnou jako letenku zpátky. Byl jsem se tam ukázat a tenkrát, protože ty kempy tam začínají později, NHL začíná později než tady Extraliga, takže ten kemp začínal někdy, když začínala Extraliga tady. A já jsem tam tenkrát odletěl s Jirkou Novotných a s Kotlem, s Alešem Kotalíkem. No a byl jsem tam teda těch 14 dní, tak jsem se tam ukázal, bylo to docela dobrý, jako hráli jsme tam nějaký ty scrimmage zápasy mezi sebou, protože tam byla spousta hráčů a bylo to docela dobrý, a co mi teda potom říkal Kotel, protože já jsem v tu dobu jako anglicky vůbec neuměl, takže ten mi to potom nějak jako tlumočil, jak jsem se vrátil zpátky a sledovali jsme znovu nějakým tenkrát z Ameriky, průběh té extraligy a ty Budějce vlastně ty první, já jsem zameškal, myslím, že prvních 7 zápasů, mám takový pocit, a oni všech 7 zápasů prohráli. A já jsem přiletěl, ten další zápas jsem nějak nehrál a potom jsme hráli s Litvínovem a to už jsem hrál. No a jsem tam nějak skočil a už tenkrát nevím, já mám takový pocit, že někdo šel střídat a trenér nevěděl, kdo tam má jít, já jsem byl u dvířek, tak jsem tam skočil. No a bylo to 1-1 a já jsem dostal nějak nahrávku, jsem tam proskočil mezi hráčima a dal jsem gola na 2-1. Bylo to asi 6 minut před koncem třetí třetiny. No a pak jsme dali gola do prázdné brány a to byl první vítězný zápas jako Budějc v té sezóně. A já jsem další zápas zase nehrál. Tak jsem byl odeslaný na tribunu a já říkám, já jsem volal tomu svému agentovi, panu Kašpárkovi a říkám, že prostě tady nemůžu být, že to je prostě takový jako zvláštní. Já jsem jako neměl nikdy tendenci jako brečet, nebo, ale chtěl jsem prostě hrát a věděl jsem, že na to mám. No a tenkrát se začala dělat nějaká výměna, měl jít ten Vak, který tady potom hrál v Budějcích, tak ten hrál za Vsetín, ten měl jít ze Vsetína sem a já měl jít na Vsetín. No, jenže on nějak dal v zápase góla, nebo dokonce dva, tak to utli, že teda ne. No a najednou mi volá ten agent, že mu volá Růža ze Slávie, jestli bych chtěl jít na Slávie. A říkám, že okamžitě, že půjdu hned. No a to bylo po tréninku a v 6 večer už to bylo hotový a druhý den už jsem měl na trénink tam. To bylo v roce 2003. No a oni vlastně tu sezonu Budějce spadli.
tady tuhletu sezonu. A my jsme s tou Sláví, oni vlastně vyhráli titul tu sezonu předtím, a my jsme tuhle tu sezonu, co jsem tam přišel, tak jsme se dostali až do finále a celý playoff jsme hráli v té plechárně v Edenu a potom na finále nás dali do Žibelmráfu Tuareg. Jenže tam bylo obrovské hřiště, nikdo to tam neznal a myslím si, že díky tomu, protože jsem se potom zrovna tuhle bavil s Patrikem Martincem, díky tomu jsme to finále prohráli a skončili jsme druhý, takže a pro mě to byl vlastně, tato sezona byl vstup do velkého hokeje, protože Růža mě hrál, já jsem hrál furt druhou, třetí lajnu a hráli jsme s Kubou Klepišem, hráli jsme s Milanem Antošem a bylo to fajn, mě tam potom dával různě, prostě jsem hrál, i jsem docela jako dal pár gólů a tím jsem se vlastně dostal jako do velkého hokeje, no a pak to tam jako pokračovalo, pak byla výluka další rok, takže tam bylo jako spousta hráčů a teď nevím, jestli to bylo 2005 nebo 2006, tak jsem nějak najednou jako přestal hrát tak jsem šel za Růžou, říkám jako, že bych, ty ať mě někam jako pustí, aspoň na nějakou chvíli, ať můžu někde hrát a on mi tenkrát řekl, že mám dvě možnosti. Buď jít hrát do Mostu, ty hráli vlastně třetí nejvyšší soutěž, anebo že můžu jít do Havlíčkova Brodu. Já říkám, že to nechci, že chci hrát extraligu a on, že mě nikam nepustí. A nakonec se to teda vykomunikovalo, že jsem byl na měsíc ve Varech a tam jsem hrál všechno a to bylo jako super. Tam si pamatuju, že jsem teda jako nedal góla, ani jednoho, to jako bylo hrozný, ale jinak se mi tam jako líbilo, tam byla taky dobrá parta. A když jsem se potom vrátil zpátky, tak to bylo taky zajímavý. Já jsem tam šel, ten pan Vaněk mě tam vzal na měsíc a řekl mi, já tě sem vemu na měsíc, ale podepíš tady smlouvu na 3 roky. Tak říkám, no, tak jo, no, to se mi úplně jako nechtělo, protože jsem chtěl být na Slávii. No a tak on přišel s nějakým návrhem, třeba po 14 dnech. Já říkám, že hele, tam potřebuji ještě jako něco změnit a tak. A tak jsem to zase poslal na agenta a ten zase, než to poslal zpátky, já říkám, zdržuj to, ať to, no. A nakonec jsem se vrátil zpátky. Nakonec jsem se vrátil zpátky, no a od té doby vlastně jsem už potom jako nesl z ledu. Já už mě tam potom Růže dával na všechno, pak jsme hráli playoff, mám takový pocit, že jsme vypadli v té výluce s Libercem ve čtvrtfinále. Jinak potom ty další sezony už já mám takový pocit, že mám tři bronzy, tři stříbra a zlatou medaili jako jsem byl 9 let, myslím, nebo 10 let, že jsme prostě hráli furt špičku a já jsem se nedávno koukal, já mám jenom v playoff mám odehraných asi 160 zápasů. Takže tam se hrálo furt jako a tam to bylo fajn. Takže tohle to pro mě, za to jsem vděčný Růžovi, že mě dostal do toho velkého hokeje, protože jsem přesvědčený o tom, že kdybych zůstal v Budějcích tenkrát, takže bych dřív nebo později nějak tak byl zatracený a skončil bych. A proto jsem se sem chtěl vrátit, protože jsem to chtěl vrátit jako celému tomu městu. Věděl jsem, že celá ta struktura jako se změnila v tom motoru. Dělají tady úplně jiní lidi a proto jsem řekl, že jo. Michale, ty bys měl být po konci hokejové kariéry, ne že bych to chtěl vůbec jako nějak přivolávat, ale hokejový expert. Ty nepotřebuješ vůbec žádný vedení, ty můžeš Já mluvit půl jsem to, hodiny klidně no, sám. já jsem mluvka, no, s tímhletím mám problémy. Ale ne, to je právě dobře, očividně jsme si pozvali jako skvělýho hosta, protože ty jdeš postupně tím příběhem přesně po těch věcech tak, jak to má být, protože jsi zmínil další hrozně zajímavou věc. To hostování v Karlových Varech, to byla vlastně taková předzvěst další sezóny. Ty ze Slávy jsi šel do Varů, vrátil se zpátky a právě Slávě s Varama se potkali ve finále v té vaší titulové sezóně 2008. Byla to taková předzvěst, takže ty jsi tam byl jako sbírat zkušenosti, vrátil se zpátky. Ale ten tvůj titul z roku 2008, finále na 7 zápasů, jak ty bys to dokázal popsat? Máš proto nějaký synonymum, třeba nejvypjatější zážitek, co jsi v kariéře měl, nejubojovanější,
něco v tomhle smyslu, asi by tam možná platilo všechno, co? No, my jsme s nima hráli, mám takový pocit, ono totiž, jak je těch zápasů jako hodně a já si toho jako spoustu nepamatuju, ale mám takový pocit, že rok předtím, když jsme vyhráli ten titul, tak jsme s nima hráli taky a prohráli jsme. Hmm. Mám takový pocit, že oni ten rok předtím nás porazili ve finále a my jsme s nima hráli potom znova a vyhráli jsme. Celý je to vypjatý, jako je to strašně fyzicky náročný. Já si myslím, že spousta kluků, pokud to, jako to nezažiješ, tak to nepochopíš. Těch zápasů vlastně úplně na krev je, já nevím, okolo 20. Když to vemeš jako to čtvrtfinále, když to potom hraješ jako na 7 zápasů, tak je to mraky zápasů a je to hrozně vypjatý, je to hrozně vyrovnaný, ale pak si to hrozně užiješ. To je jako neskutečný. Já si tenkrát pamatuju, že my jsme vyhráli ten titul 16. dubna, to vím přesně, protože 20. dubna se mi narodila dcera první. Takže já už jsem, když jsme už jeli tenkrát do Varů, tak mi tam vezli auto, kdyby náhodou se něco stalo jako k porodu, že bych odjel, takže tím to bylo taky takový pestrý a pamatuju si, že jsem tenkrát měl něco s ramenem, že jsem ráno snídal v těch Varech na hotelu a nemohl jsem zvednout ani hrneček s kafem, takže jsem si musel také podpírat jako ruku, druhou rukou, abych se napil. Ale prostě je to na krev, no. Když jako můžeš, tak buď běžíš, nebo ležíš, no. To tak jako platí, ale je to strašně fyzicky náročné, protože tam hraješ vždycky jako back to back, hraješ vždycky 2 zápasy, pak máš jako volno, pak zase 2 zápasy. A je to fyzicky, psychicky hrozně náročný, ale pak, když se to teda jako povede, tak je to bomba. Pamatuju si, že tam byl táta na tom posledním zápase v O2 Areně, když jsme to vyhráli a bylo super. Bylo fakt pecka. No, vy jste hlavně porazili mužstvo, který mu dal už v té sezóně titulový základ Zdeněk Venera. Ono se o tom tenkrát hodně mluvilo, že jo? Protože Vary s váma prohráli ve finále a následně další rok už taky vyhráli titul. Takže i z tohohle pohledu to finále jako bylo nesmírně náročné. Jako jo, nebo také to bylo. Jo, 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 máš pravdu. Oni to vyhráli potom o rok později. Ale potom, jestli si pamatuješ, nebo jestli si to někde vyčet, po té titulové sezóně mám takový pocit, oni začali hrozně špatně, oni na tom byli hrozně blbě, já už nevím tenkrát, jak dopadli, ale pamatuju si, že po té titulové sezóně oni ty přípravní zápasy, byl nějaký turnaj v létě, už všechno vyhráli a začala sezóna a oni začali prohrávat a byli na tom bídně. Takový sezóny jsme měli na Slávě taky, já si pamatuju, že jsme tam byl narvaný mančaft úplně, jako tam byl tenkrát Pepa Beránek, David Hruška, Michal Sup, Divíšek tam byl tam Vlasy, tam byl hrozně jako nabitej mančaft, úplně jako hrozně. A my jsme byli, Sop tam tenkrát byl už jako mladý. A pamatuju si, že jsme byli po první čtvrtce, jsme byli 13. No, tak to bylo veselo, jako, protože to jako nikdo nečekal a nikdo tam jako nechtěl být a ten tlak na ty starší hráče, co tam jako měli dobrý smlouvy a co to měli vést, ten tým, tak se jim úplně nedařilo a tak byli jako taky pod tlakem a nebylo to tenkrát příjemný, ale my jsme vlastně v této sezóně, co jsme takhle byli v době na tom, tak jsme nakonec jsme dopadli, mám takový pocit druhý, že jsme byli. Takže to nakonec to dobře dopadlo, ale no, to si vzpomínám na jednu historku, to ti musím říct. To jsme tenkrát hráli v Litvínově a já byl mladý a hráli jsme a bylo to 1-1 a teklo nám do bod, jako my jsme byli jako fakt, jak jsme potřebovali jako vyhrát a já jsem tenkrát byl na ledě a vím, že to nebyla jako moje chyba, jako, ale tím, že jsem tam byl jako nejmladší, tak se to asi sneslo na mě, nebo prostě jsme dostali gól na ta naše lajna. A přišli jsme do šatny, prohráli jsme samozřejmě ten zápas, to bylo před koncem, jsme dostali na 2-1, pak mám takový pocit ještě do prázdné brány na 3-1 a prohráli jsme. A přišli jsme do šatny a
tak Růža tam začal hulákat úplně to a pak přišel ke mně a řekl mi, nezapomenu nikdy. A tobě jsem chtěl říct jednu věc, že buď tady budeš ty, anebo tady budu já. A odešel. No a jeli jsme domů, tak byla krásná cesta. To si přesně pamatuju, nakonec jako z toho nebylo nic, jako to bylo takový jako bu, ale mě nebylo moc let, jako já jsem byl tenkrát mladý a byl jsem z toho trošku vykleplej, no tak kdo by nebyl, že? Tak Vládě Růžička byl vždycky takový hodně emotivní trenér. Já si pamatuju, když jsem ještě tehdy začínal profesně extraligu dělat, ono to jako není zase tak dlouho zpátky, jo. Byla možná nějaká sezóna 14-15 a přijel jsem do Chomutova a viděl jsem tam právě Vláďu, jak řve na tréninku, tak já jsem normálně měl strach až nakonec té tribuny, ale ono někdy hol to tak jako musí být, že prostě tvrdý tréninky se pak v něčem odrazí. No. Jo, víš, to jsi mi teď nahrál, ten Chomutov, jako to byla taky pecka. To jsme tam nekrát byli, tu první sezonu, tak samozřejmě, tak každý ho zná, že jo, jako, že byl vždycky takovej, že si to nenechal sám pro sebe a tenkrát tam byl asistent Řeťa Kopřiva. A teď jsme byli třeba na tréninku a my jsme tam takhle byli s Čerhusem, a nás to vždycky hrozně bavilo. On se třeba s ním jako hádal, ne? On třeba řekl, no ten obránce musí jít jako tady, takhle. A on se Růžákem na něj podívá a říká, Řeťo, co to tady meleš? Ten musí jít tady, ne tady, jako. A on, ne, no tak to musí, ne, prosím tě, ty nech toho, no a udělal si to podle svýho. A my jsme vždycky s Červusem, já jsem vždycky Červusem, říkám, hele, koukej, hele, teď. A on se nějaké stoupnul vedle Břeti a já říkám, pane Kopřiva, já si myslím, jako, že jste měl pravdu, jako, že to, že měl jít jako tady ten hráč. A on vždycky se na mě podíval, no tak mu to běž říct, jdi mu to říct, dělej. No, tak to bylo furt, jako, to bylo, sranda tam byla, jako, tam to bylo teda taky super. Jako. No, ty jsi tam vlastně začínal první sezonu 15-16, ale taky tenkrát vlastně ten obrázek toho Chomutova byl úplně jiný, než je teď, jo? Jak to všechno začínalo, byla tam moderní hala. Určitě jste tam měli ty nejvyšší ambice, kvalitní hráče. Vláďa Růžička tam podepsal na 10 let, jo? Tenkrát úplně jako neuvěřitelný kontrakt. A to by vlastně ještě ani teď nevypršelo pořádně. Já si nedokážu představit, to byl prostě tak dlouhý časový úsek, co všechno se za tu dobu změnilo a jak to nakonec dopadlo, že se to otočilo úplně o 180 stupňů. Tam byl největší problém ty peníze. A když to teď jako vemu zpětně, já už jsem to věděl jako předtím, ale moc lidí jako o tom nic nevědělo. Tam bylo spousta hráčů, který tam brali jako malý peníze. Tam ty kluci, jako většina těch hráčů tam hráli třeba za 20, za 30 tisíc. A když těmhle těm klukům jako nepřijde výplata třeba 3-4 měsíce, tak je to prostě, je to blbý a když je potom slyšíš si povídat jako všetně, že neví, jak pojedou na trénink a že neví, co si dají jako k večeři. Tak jsem to pak jako musel řešit jako s Růžou a ty peníze tam potom jako hrály velkou roli. A spousta lidí si myslelo, jako, že jsem ty peníze jako řešil já sám za sebe, ale já to sám za sebe jako neřešil. Já jsem to vždycky řešil jako primárně za ty kluky a to, že jsem potom jako dal nějakou výzvu k tomu, aby mi to zaplatili, to si musel každý řešit vždycky po svý ose. A že já jsem dal nějakou výzvu na svaz a tam to někdo pustil do novin a já jsem přišel do šatny. Žádný článek jsem nikdy nedělal a tam byla dvoustrana ve sportu, že mi dluží peníze a no a už to jelo. Ale bohužel, no, je to škoda, protože ta destinace byla dobrá. Ten Chomutov jako není tak špatný město, jako jak si každý myslí, ta příroda okolo je krásná a ty lidi, co tam dělali, ať okolo toho hokeje, anebo i mimo hokej, tak jsem si tam našel spoustu dobrých kamarádů a jsem s nimi ve spojení do dneška. Je to škoda, no, jak jim teď držím palce, aby to zvládli, aby se dostali zpátky, protože teď tam mají mančaft, hrajou tam nějaký kraj a každý mu tam dávají jako strašnou nadílku a tak bych jim přál, aby se dostali jako vejš a ten další rok zase vejš, aby se tam něco hrálo, protože to sportoviště jenom kolem té haly, to tam jako skvěle udělaní a ten sport, to je velká škoda, no.
To je pravda, no. Ale v podstatě můžem říct, že se v Chomutově pořád hraje extraliga, že jo? Přesně. Když tam dojíždí Přesně, Kladno, přesně. tak ty si to samozřejmě chtějí taky vyřešit, aby mohli zase hrát doma. Ale Michale, když já v podstatě pominu, což bychom pominout úplně neměli, ale hned vysvětlím, kam tím mířím. Kromě toho, že ty jsi hrál KHL, ale ve Slovanu Bratislava, takže si v podstatě působil na Slovensku, tak jediný tvé zahraniční angažmá bylo ve Finsku, v Karpatu, v ročníku 11-12, kde si odehrál nějakých 21 zápasů. Jinak v podstatě nic jiného nebylo. Z tohohle pohledu se dá říct, že jsi takový patriot. Proč podle tebe takhle to skončilo v tom Finsku na těch 21 zápasech? No to ti řeknu úplně přesně. Já když jsem tam přišel do toho Finska, přišli jsme tam s Ivanem Humlem a s Honzou Snopkem, tak Ivan už tam byl pár sezon, vyhrál tam nějaký bodování, vyhrál tam nějaký tituly a tak jsme hráli spolu v Lajně a přes to léto ty přípravní zápasy jsme de facto rozhodovali jenom my. Takže se nám dařilo, bylo to fajn, no a hráli jsme tam s jedním spoluhráčem a on, ten trenér, tam byl ten Hannu Aravirta, takový známý jméno, tak nám den před prvním mistrákem nám tam dal někoho jiného na křídlo, nějaký to Fina, ten potom, já nevím, jestli hraje furt, jestli se jmenoval Salomeky, a on hrál taky NHL potom. Ale to byla jedna věc, co jsem jako nepochopil a ten první zápas, co jsme hráli, tak se Ivan zranil. A byl zraněný 10 zápasů a já jsem, ať jsem v tom létě, měl vždycky ice time přes 20 minut, protože jsme tam byli furt na tom ledě, tak jak on se zranil, tak já jsem měl ice time třeba 4-5 minut. A vůbec jsem to jako nechápal, jak jsem tam za ním chodil a říkám, že to prostě jako je blbý, jako že potřebuji jako hrát, že když jako nehraje Ivan, tak ať mě dá prostě někam jinam a že tam jako nemůžu takhle jako sedět a on furt jako vydrž, no a to trvalo 10 zápasů. Tak jsem říkal, to je prostě divný. No a on pak za mnou začal chodit, že jako jestli sám, jako jestli se nechci vrátit, já říkám, že se nechci vrátit, jako že chci hrát tady, no a pak už to jako nemělo zbytí. Já říkám, že tady vůbec jako nehraju, to prostě jako nemá cenu, tak já se vrátím zpátky. A byl tam manažer, jak hraje ten Aho v té Karolíně, myslím, že hraje. Tak jeho táta. Sebastian Aho. Tak jeho táta tam dělá manažera, super chlap. Do dneška, když se vidíme třeba, nebo když jsme se viděli třeba na nároďáku, tak mě vždycky obejmul a i ten, co tam byl vlastně prezident toho klubu. A do dneška se mi jako omlouvají, že vlastně měli vyhodit toho trenéra, protože toho trenéra vyhodili asi za měsíc po mně nebo 2 měsíce po mně. A že viděli, že to prostě je na prd. Ale já zase díky tomu jsem se vrátil zpátky, dohrál jsem sezonu na Slávii, tenkrát jsem odehrál na Slávii asi 30 zápasů nebo 31 zápasů a měl jsem docela dost bodů a dostal jsem se na mistrovství světa, když jsem se vracel. A to je vlastně ta poslední medaile, co máme jako z mistrovství světa. To bylo ve Finsku a porazili jsme tam Finy o 3. místo. A on tam byl jako spolukomentátor, jsem ho tam viděl, tady ten Aravirta, takže to byla taková satisfakce, že jsme takže jako všechno zlí k něčemu dobrý a já jsem po té sezóně podepsal do Slovanu, no a tam ty 3 roky byly taky jako úžasný a taky na to vzpomínám, to bylo perfektní, a pak jsem se vrátil zpátky a už to zase jelo doma. Prosím tě, ten Mika Salomeky ještě v uplynulý sezóně hrál za Colorado Eagles na farmě a v aktuálním ročníku ve Švédsku. Začínal v Erebru a teď hraje, pokračuje dál. Takže ještě hraje. No, takže ten, no a ten jako nám se tam hrálo líp s tím druhým. On potom byl, já už nevím, jak on se jmenuje, on taky byl v nároďáku dlouho, takový menší hráč, ale strašně šikovný a rychlej. A ten nám tam hrozně jako pomáhal. A tohle to byl spíš takový jako dříč, ale moc jako šikovný nebyl. Takže no, nevím, no, to bylo takový, ale jak se říká, no, všechno zlý pro něco dobrý. Jako.
Prosím tě, ta poslední medaile z Helsinek už je de facto 10 let stará, když to budeme brát optikou teďkon mistrovství světa 2020, který se teprve bude hrát. Ale 10 let je fakt hodně. Já vím, že tyhle ty otázky se neustále opakují. Taky když jsem říkal, že se zúčastnil olympiády v Pyeongchangu, teď máme za sebou tenhle ten Peking. Sleduješ ještě pořád ten nároďák a máš? Já mám na to asi jako milion jako otázek, ale to tady nikoho nezajímá. Máš ty na to nějaký názor, co se s reprezentací děje, nebo jestli tě vůbec ten letošní ročník ještě nějakým způsobem překvapil? Co se děje s tou reprezentací? No, ale to je prostě těžký. Jako já to nerad to hodnotím, to musí vědět. Já jako Filipa Pešána jako neznám, nebo známe se, jako, ale nikdy mě netrénoval. Takže těžko jako soudit, to musí soudit ty, co tam pod ním hrajou, protože to pak jako poznáš jako toho trenéra. Jako každý má něco pro a proti. To je jako těžký soudit. Každopádně já bych jako řekl, že tyhle ty vrcholné akce, že se můžou se jako odrážet na situaci ohledně celého hokeje jako českýho, ale taky jako nemusí. Protože třeba mám takový pocit loni, Švédi taky ty nepostoupili snad ani do čtvrtfinále, mám takový pocit minulý rok. Jo, je fakt, že to tam hrozně A vybouchlo, no. no a hraje se tam hokej výborný, jako. A myslím, že funguje to tam perfektně jako od těch žáčků až nahoru. Takže si myslím, jako, že ten takový ten lakmusový papírek, ta reprezentace jako může být i nemusí, jako, protože tam záleží jako na aktuálních formách, kdo pojede, kdo nepojede, a aby se to bralo jako, že podle toho soudím jako celý hokej, si myslím, že ne. Já si myslím, že je trošku problém v tom, že těch dětí úplně jako moc není, nebo není moc těch jako šikovných, protože ten nábor může mít jako 60 dětí, ale když toho nebude, když to potom nevykrystalizuje jako ani jeden nějaký jako talent, tak je to špatně. Myslím si, že v dnešní době taková ta generace, co přivážela ty medaile jako pravidelně, tak to jsou vlastně komunistický děti, jako jsem byl já. A ty toho komunismu jako zažili ještě víc než já. A dřív tady byl hokej, byl fotbal, byl, já nevím, basketbal, házená. Ale teď to samozřejmě, myslím, jako obrazně, bylo samozřejmě víc sportu, ale tohle to byly takový, že když se zeptal dítěte za komunistů, co by chtěl dělat za sport, tak ti řekne jeden z těchto těch sportů. Dneska je jedna věc to, že ty děti, to je můj názor, jako, jsou víc pohodlný, než jsme byli my, ale je to tím, že jsou oběti této doby. My jsme neměli tenkrát žádný jako jiný rozptýlení, jako je internet, jako jsou tablety, jako jsou počítače. Já vím, že to říká spousta lidí, ale asi to tak je, protože mě třeba mrzí za ty děti, když jsem třeba teď tady u našich, si pamatuju, že jsme tady běhali furt venku s míčem nebo hráli hokej. Každý den prostě tam někdo byl, proto jsme tam šli. Ale dneska, když se tam podíváš, tak tam nikdo není. Ale to není chyba těch dětí, jako to jsou prostě oběti této doby. Protože kdyby jsme my měli tohleto rozptýlení, co mají oni dneska, tak bychom byli, si myslím, že bychom byli stejní, ty možnosti. A druhá věc je, že dneska je těch sportů, když se budeme bavit jenom o sportu, těch sportů je daleko víc. Můžeš hrát florbaly na vzestupu, můžeš, já nevím, můžeš jezdit na běžkách, můžeš cokoliv, jako ten, víš, ta, jako ten, ta škála, ta škála těch sportů je a tam se prostě rozmělní ty děti, a ty děti, co by třeba mohly být šikovní na hokej, tak třeba jdou hrát florbal, protože je to méně nákladný, je to i o těch penězích, že jo, protože ten hokej si spousta těch rodin jako nemůže dovolit. A myslím si, že, nebo jsem o tom přesvědčený, ale to tak jako může být a nemusí, že ty děti z těch jako chudších rodin by třeba na to měly,
ale nemůžou tam to dítě dát, protože prostě na to nemají. Tak si myslím, že by i tato podpora, nevím, jestli se to děje, ale tato podpora těchto těch sociálně jako slabších, že by tomu hokej taky něco přinesla. Ale myslím si, že to je primárně tím, že ten rozptyl, ta škála těch sportů je daleko větší, než jsme měli my a oni si můžou vybrat jako cokoliv. A druhá věc je to, že si myslím, jako, že jsou pohodlný ty děti. Tak ono je tady spousta akcí od Českého svazu, jako třeba pojď hrát hokej a takhle, v podstatě půjčování výstroje a spoustu tělen z těch akcí, kde se hokej dostává mezi širokou veřejnost, jako kdyby vůbec hokej sám o sobě nebyl známý, že jo, už. Ale je docela jasně, paradox to, co říká, že ta diverzita sportů je mnohem větší, ale zároveň máš čím dál tím jako uší a uší zaměření, protože všechny ty disciplíny naopak zase jdou nahoru, takže ten sport je kvalitnější, je detailnějc propracovaný, tak je to, jde to tak jako trochu proti sobě, no, mi přijde. Ale zase je pravda to, že v jakýmkoliv sportu uděláš nějaký úspěch, jako v mužích, nebo jako na té vrcholné úrovni uděláš nějaký úspěch v jakýmkoliv sportu, tak ty děti se tam hrnou, protože to vidí. Ta masáž jako jak mediální, kdekoliv jako je, takže když by ten úspěch byl v tom hokeji, tak to má pak za následek to, že daleko víc dětí se bude na ten hokej hlásit a zase by tam byl jako širší výběr. Víš, jako to bylo před pár lety v biatlonu, že jo? A najednou, víš, jako, byl jako úspěch a najednou se tam hlásilo hrozně moc dětí. Takhle to je, takže to je to, co přispívá tady ty úspěchy, tady ty třešničky na dortu v podobě vyhrání nějakých těch vrcholných akcí, potom přispívají k tomu, že ty děti se na ten daný sport jako přihlásí rádi, protože to mají jako vzor a vidí to dennodenně někde prostě. No tak vaše generace v podstatě jde pořád příkladem mladým klukům, dětem, který chtějí hrát hokej, tak snad u toho ještě nějakou dobu vydržíte, aby i oni u toho pak mohli vydržet dlouho. Michal, moc ti děkuju za tohle povídání, skoro hodinový, že jsme se hrozně rychle domluvili, a za tvoji ochotu, protože člověk tak zkušený jako ty je tady vždycky vítaný u nás. Tak super, děkuju moc za pozvání, já jsem si to užil a hlavně ať se ti daří a posluchačům nebo divákům přeju a hlavně hodně zdraví v této době. Děkuju a ať aspoň to čtvrtfinále uděláte s Budějovicema. Děkuju moc krát. Měj se, ahoj. Ahoj, ahoj. Zase, výborná kariéra. Mně přijde, že ty hráči mají takovou kariéru, že ani nepotřebujeme představovat. Já teda jsem Michala Vondrku viděl letos a v to, v jaké, on byl nějaký zápas, kdy nehrál, jsme dělali podle mě Soutučka, jsme dělali proti Třinci a já ho viděl na chodbě v tom sportovním oblečení, ty vety, Richard je pořád nařezaný, to je neuvěřitelné, to nebyl, na něm podle mě nebyl gram tuku. No a taky prostě, já obdivuju fakt ty hráče, kteří dokážou hrát takhle dlouho, jo, on byl ve strašném mužstvě, že on byl vlastně v Boleslavi potom, na Spartě byl, měl tam nějaký krátký zahraniční angažmá tam měl, že on byl podle mě v Karpatu Oulu chvilku a tam se mu za stolik nedařilo. Chomutov. V Chomutově byl. Mně přijde obdivuhodný to, jakým způsobem se dokázal vrátit, že on šel v Boleslavi, kde úplně tolik, jako se mu už pak nedařilo, tam vlastně nebyl tolik spokojený, šel do Pardubic, tam měl výborný konec sezony, tenkrát pomohl výrazně Pardubicím k tomu, že vůbec udrželi extraligu. Pak celou sezonu nehrál kvůli zranění a teď se dokázal vrátit a má zase 38 zápasů, 22 kanadských bodů. Fakt klobouk dolů, je mu je kolik? Je mu je podle mě 39 mu bude. Už mu je. Už mu je, no. On je. No a takže 17. května mu bude dokonce 40. Ne, on 80, jo. No. No, mu bude 40 dokonce. Že fakt klobouk dolů, že a v takovém pokročeném věku mít ten rok pauzu a zpátky se do toho dostat je neuvěřitelně těžký a myslím si, že on sám je rád, že se mu to povedlo a zvlášť prostě doma v Budějovicích, kam se po té dlouhé a výborné kariéře vrátil. Nebudu to dál prodlužovat, tady je Michal Vondrka.
Děkujeme za rozhovor. Je skvělý přibalit si zase dalšího novýho přítele programu, vlastně hráče s takovým množstvím zkušeností, takže jsme rádi, že jsme si zase o něco rozšířili naší perspektivu. Děkujeme. Přesně tak, Richarde, děkujeme. Byl to fakt zase zajímavý rozhovor. No, od nás je to pro tenhle týden všechno. Dali jsme si docela, jsme si mákli olympijský speciály, hodnocení zápasů, rozhovory s klukama. Trochu jsme doufali samozřejmě, že těch rozhovorů bude ještě víc. Měli jsme už nějaký předomluvený, bohužel tím, že kluci to museli už před čtvrtfinále zabalit, tak tomu nedošlo. Znova zopakujeme 2.3. ve středu bomby živě v Pardubicích. Už teďka, když půjdete do prodejní sítě Go Out, tak můžete si koupit vstupenky. Je jenom 100 míst, tuhle tu chvíli možná budeme přidat 50, ale to se teprve uvidí. Takže neváhejte a doufáme, že se s váma uvidíme právě v Pardubicích, anebo znova za týden v klasických bombách tyči. Přesně tak. Mějte se krásně. Čau. Díky. Čau.